Studio Itálie, záznam ze semináře z 24.1.2024, první část. Dámy a pánové, dobrý den, srdečně vás vítám na semináři Evropa a svět 2030, který je pořádán pod záštitou poslanců SPD, paní inženýrky Marie Pošarové a pana doktora Vladimíra Zlínského. Moc vám všem děkuji za vaši účast, že jste dorazili v tak hojném počtu a jelikož náš dnešní program je velice nabitý, tak poprosím o úvodní slovo předsedu petičního výboru poslanecké sněmovny a předsedu Hnutí Svoboda a přímá demokracie, pana Tomia Okamuru. Prosím, pane předsedo. Vážené dámy a pánové, dovolte mi, abych vás zde ve sněmovně přivítal na odborném semináři SPD s názvem Evropa a svět 2030, prognózy vývoje v Evropě a ve světě do roku 2030 a vliv na prosperitu České republiky. Rád bych vám poděkoval za to, že jste našli čas sejít se nad diskuzí o tom, kam směřujeme my a kam směřuje Evropa i okolní svět v nejbližších letech. Děkuji za toto téma, které je nanejvýš aktuální. V posledních dvou letech se totiž celý svět začal znovu a radikálně proměňovat. Pro Českou republiku je zcela zásadní, jak na světové změny bude reagovat. Svět se dnes pomalu, ale jistě rozdělil na Spojené státy a jeho spojence v dobrém i ve zlém a na zbytek planety, který se americké hegemonii zcela otevřeně postavil. Novým ekonomickým lídrem je Čína a je otázkou několika málo let, opravdu 2-3 let, kdy se Čína stane největší ekonomikou světa. Je otázkou málo let, kdy většina zemí světa přestane obchodovat v dolarech. Je otázkou několika let, kdy se většina obyvatel planety a velká část zemí stane členy ekonomicko-politického uskupení BRICS, uskupení, které vede Čína a Rusko. Latinská Amerika, arabské a africké země, nejlidnatější země světa jako Indie a Čína, dávají dnes najevo, že světovláda USA končí a že chtějí multipolární svět, kde nebude diktát Spojených států, ale rovnoprávná, vzájemně výhodná spolupráce všech států. Pro nás je zásadní to, že na této straně světových zemí je nejen většina lidské populace, a to doslova, co se týče počtu obyvatel, ale také většina světových zásob nejdůležitějších surovin. Tyto země mají levné suroviny, včetně těch energetických, ropy i plynu. A staré Evropě zůstávají pouze bruselské směrnice, emisní povolenky a Green Deal. Jako zkratka k energetické chudobě. Kdy ale například i v té vzývané elektromobilitě je jednoznačným lídrem Čína. Ať už jako výrobce nejlevnějších elektromobilů, tak jako výrobce baterií a záložních zdrojů. Pokud zůstaneme věrni všem bruselským směrnicím, pak nemáme šanci ve světové konkurenci obstát a čeká nás drtivý hospodářský propad. Za mě je odpověď a řešení jasné. Mírová, rovnoprávná spolupráce se všemi, kdo spolupracovat a obchodovat chtějí. Nemyslím, že by Česká republika musela nutně být tím nemocným mužem Evropy. Tak jako před lety, i dnes říkám, že nejen energetické zdroje, ale i hospodářskou spolupráci a obchod musíme diverzifikovat. Orientace na Německo, kde jsme de facto jen levná montovna a odbytiště pro Německo a Evropskou unii, musí skončit. To není nic ve zlém vůči Německu, ani kterékoliv evropské zemi. To není nic ve zlém, ale je to tvrdá realita. Brusel je tou nemocí Evropy. On, respektive ti, kteří tam tahají za nitky, vlečou Unii ke dnu a čím dříve se z unijního Titaniku vystoupíme, tím lépe pro republiku, firmy i naše občany. Je neekonomické a absurdní například nekupovat jaderné či jiné palivo přímo z Ruska, ale odebírat ty stejné ruské suroviny mnohem dráže od Američanů, kteří si s tím hlavu tak nelámou. Ekonomice musí přestat vládnout ideologie.
V biznisu musí být primárně vždy ekonomická výhodnost pro naše občany. Pokud tomu tak není, tak my dnes sklízíme ztráty, zatímco zbytek světa prosperuje. Rusko ani Putin nebyli nikdy mými favority. Naopak, byl jsem první politik v zemi, který už tehdy při první volbě prezidenta veřejně podporoval amerického pozdějšího vítěze Donalda Trumpa. Jakkoliv bych našel i témata, kde se neshodneme, stejně jako on, vidím, že nejlepším bojištěm je jednací stůl, otevřená spolupráce a svobodný obchod. Děkuji pořadatelům a organizátorům tohoto semináře, poslancům SPD Marii Pošarové a Vladimíru Zlínskému za organizaci. A vám všem děkuji stejně jako hostům i veřejnosti za účast i pozornost a přeji vám všem příjemně strávený den v Poslanecké sněmovně. Rád vás tady vidím. Děkuji. Já moc děkuji panu předsedovi Okamurovi za jeho úvodní slovo a na něj naváže jeden z pořadatelů semináře, pan doktor Vladimír Zlínský, se svým pozdravem a úvodním slovem k semináři. Prosím, pane doktore. Vážený pane předsedo, vážené dámy a pánové, já jsem v podstatě iniciátor s panem docentem Štědroněm této konference nebo semináře. A všichni, kteří mě znají, tak víte, že já jsem velký nadšenec do vědy a techniky a pokroku. A rozhodl jsem se, že tento seminář uspořádám z toho důvodu, že bych chtěl navrhnout jiné pohledy na budoucnost a stanovení jiných cílů do budoucna a jiných cest, jak těchto cílů dosáhnout. Já bych prosil spustit prezentaci, jestli by to šlo. Tak já budu mluvit zatím bez prezentace. Já jsem mnohdy jako označován jako člověk, který se vyjadřuje nesrozumitelně, tak se omlouvám, jestli k tomu sklouznu. Nakonec bude diskuze, kde se mě budete moct na něco zeptat, ale neodpustil jsem si vytvořit takovou vlastní definici té prognostiky, protože já považuji prognostiku za nesmírně důležitou a zanedbávanou část. A ta definice, podotýkám, že je moje, kterou jsem si sám nějakým způsobem nastolil, hovoří o tom, že nastoluje alternativy budoucnosti, takže mluvíme o množném čísle, takže nejedná se jen o alternativu budoucnosti, jak je nám předkládáno, ale je jich určitě víc. A to na základě předchozího historického vývoje a poznaných zákonitostí a mechanismů společenské, biologické a technické evoluce. A tyto závěry jsou použity ke stanovení aktuálních cílů, podporovaných ideálně většinou společností, a k aplikaci rozhodnutí a činností co nejefektivnější alokaci vynaloženého úsilí a prostředků společnosti k jejich dosažení. Je to teda šílená definice, já jsem se sám zděsil, když jsem ji vyplodil. Nicméně je důležité se od ní odrazit při té kritice a při těch návrzích, které budu mít dál. Musíme si uvědomit, že vlastně prognostika se dělá už ve starověku, kdy mnozí vojevůci a vládci chodili ke starověkým orákulům se radit. Samozřejmě ty orákula, nebylo tak, že si to cucali z palce a vymýšleli si to, ale samozřejmě vycházeli z nějakých také zkušeností historických a znalostí. A já bych se tady zmínil vlastně o situaci, která v současné době je, kdy s tím, jak je nám podsouváno, že se blíží inferno globálního oteplení způsobené vlastně civilizačním působení technologicky vyspělých civilizací, tak se přijal cíl, nebo stanovil se cíl, že nějakým způsobem direktivní aplikací Green Dealu, té zelené transformace nebo tranzice a prostřednictví podpory spontánně, to není tlačeno až tak moc na sílu, vznikající digitalizované společnosti, prostě my zabráníme tomu, že k tomu infernu dojde. Já mám stejně jako mnoho dalších lidí pochybnosti, že tu cestu, kterou jsme si vybrali, ten cíl je správný. I aplikace těch činností, ten Green Deal,
prostě zbuzuje u mnoha lidí nedůvěru a nakonec to vidíme v současné době, kdy dochází k určitým problémům inflací, problémům v ekonomice, podlamování ekonomické výkonnosti, že ta cesta je zpochybněna. Já jsem stanovil, nebo pokusil jsem se stanovit jiný pohled na tu věc. Já tvrdím, a nejsem sám, tvrdí to i Stanislav Mlem, můj oblíbený spisovatel science fiction, který bohužel už zesnul dávno, a tvrdil to v roce 1964, ano, jsme u toho, v knize Suma technologie, že je třeba využít okna technologického a energetického, které máme, které to okna nám vlastně otevírají fosilní zdroje energie, které jsou vlastně, ty fosilní zdroje energie, když se nad tím zamyslíme, jsou vlastně koncentrovaná energie ze slunce, to znamená fúzní energie ze slunce, která se 100 miliony let ukládala a my je teďka využíváme. A ono se nám otevírá okno, dejme tomu to okno, může být desetiletí nebo stovka let, možná dvě stovky. A my v tom okně musíme přejít k úplně jiným technologiím, k technologiím, které budou produkovat takzvanou čistou energii, které nebudou produkovat exhalace, které vlastně budou zamořovat naše životní prostředí, ale budou produkovat vedlejší produkty, které se zapojí do toho cyklu v zemi a tím pádem dojde k jejich recyklaci. Takže já mám tady návrh několika řešení, nové typy jaderných reaktorů, které budou recyklovat jaderné palivo. Fúzní reaktory, v tom vidím já absolutní number one, číslo jedna. Biotechnologická řešení, kosmické projekty, těžba přírodního vodíku. A já si myslím, že toto vyřeší přirozeným způsobem i problém environmentální, a nejenom environmentální, i ekonomický. Takže my bychom se měli zaměřit na tohle. Takže postupovat tímto směrem, podporovat tyto technologie a nesmí podřezávat větev ekonomické prosperity. Další věc, co nám to umožní tady tohle, tento přístup, je to, že my musíme expandovat do vesmíru. Říkal to i známý a světoznámý vědec Stephen Hawking, že bez toho, že bychom postupovali do vesmíru, my nemůžeme přežít. Protože lidstvo dlouhodobě nepřežije. Protože přijde dřív či později nějaká katastrofa. Takže ty lidé, kteří budou žít ve vesmíru, budou tvořit jakousi zálohu lidstva v případě této katastrofy a samozřejmě vyčerpáme dřív či později ty zdroje na planetě Zemi. Samozřejmě to povede k otevření nových perspektiv, získání nových surovin, energetických zdrojů, životního prostoru a my to máme nachystáno úžasně. My můžeme skočit na Měsíc, můžeme skočit na Mars a máme další zdroje, další planety, máme asteroidy, kde můžeme těžit. Pokud k tomuto nepřistoupíme, tak nás bohužel čekají dvě varianty. První varianta je, že dojde k postupnému rozpadu té technologické civilizace, s deklinací počtu obyvatel a postupnému zániku technologických výmožeností. Tak, jak to napsal a sepsal ve své knize Isaac Asimov, knize Nadace. A nebo, a to je ještě horší varianta, dojde k rychlému rozpadu technologické civilizace a to z důvodu, to už jsme mírně zažili, pandemii, ničivý válek či přírodní katastrofy. O tom se hovořil. Ještě poprosím, kdybyste dojel na tu poslední slide. A na tom posledním slajdu vidíte mé oblíbené knihy od spisovatele Clifforda Simeka, Když ještě žili lidé, což je samozřejmě nadsázka, že si psi vykládali, že se stali inteligentními, že si vykládali o tom, jaké to bylo zábavné, když ještě žili lidé. Tak doufám, že k tomu nedojde. Pak bych chtěl zmínit knihu Podivné ticho od Paula Davise, což není science fiction, ale je to vědecko-populární kniha, která hovoří o tom, že jak to, že my neslyšíme jiné civilizace z vesmíru, my bychom je měli slyšet, ten vesmír měl být plný
nějakou šumu anebo nějakých informací a neslyšíme nic. To je velice podivné a zarážející, takže to bychom si měli vzít jako memento, aby vlastně my se blížíme k nějaké té bariéře, kterou musíme překonat. Pokud ji nepřekonáme, tak prostě zavládne ve vesmíru trvalé ticho. A já bych si přál, aby místo toho trvalého ticha jsme vyrazili, tak jak napsal Stanislav Lem, je v jednom ze svých prvních románů, abychom vyrazili k mraku Magellanovým, nikoli abychom upadli do nějaké stagnace. Děkuji vám za pozornost. Já moc děkuji panu doktoru Zlínskému a kolečko úvodních slov završí druhá spolupořadatelka naší dnešní akce, paní inženýrka Marie Pošarová. Tak prosím, máte slovo. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám dobrý den a děkuji všem, kteří jste se přišli podívat na náš seminář. Není to poprvé, kdy vlastně s kolegou Zlínským pořádáme odborný seminář. Už od počátku našich poslaneckých mandátů se snažíme oslovovat odborníky napříč názorovým spektrem v oborech, které považujeme z pohledu aktuální problematiky a střednědobého výhledu za stěžení a vrcholné důležité. Propojovat je a zprostředkovávat jejich názory a pohledu širší veřejnosti. Přičemž já se věnuji zejména národohospodářským a ekonomickým tématům, kde nyní hraje klíčovou roli energetika a kolega doktor Zlínský se zase zaobírá některými novodobými sociálně ekonomickými a vědecko-výzkumnými fenomény. Namátkou jmenuji problematiku digitalizace a kybernetické bezpečnosti, problematiku závislostí a psychopatologických jevů, čistela specifický fenomén tzv. Covidové epidemie se vším, co to obnášelo. Náš dnešní seminář je pokusem o syntézu těchto problematik a přístupů, čímž nevyhnutelně vstupujeme i na ošemetné pole prognostiky. Ale nemají-li být naše semináře a vlastně veškeré naše snažení pouhými osamocenými výkřiky do tmy a máme-li ambici ovlivňovat to, co se bude dít minimálně v naší zemi, a to my přirozeně máme. Jsme v podstatě až povinni vytvořit fórum, kde nabídneme a představíme různé variantní scénáře nejbližšího politického a ekonomického vývoje. Minimálně jako varování, anebo jako inspiraci naší politické třídě v tom smyslu, na co si máme a musíme dát pozor a co musíme jako politici prioritně řešit, než bude skutečně zle. A naší povinností jako volených zástupců lidu je i dát hlas špičkovým odborníkům v oblastech, které jsou z hlediska budoucího vývoje klíčové a poskytnout jim platformu, kde mohou své názory a vize opřené o argumenty prezentovat. Jakkoliv zároveň víme, že 100% platí to, co říká jeden z našich vážených panelistů, magister Michal Semín. Činit jakékoliv prognozy je velice těžké, zvláště pokud jde o budoucnost. Ale přesto se na tuto nejistou půdu dnes vydáme. I proto, že nás poctí svou přítomností nejslavnější žijící český prognostik dneška, prezident Miloš Zeman. Dámy a pánové, děkuji všem panelistům, že přijali naše pozvání a promluví na dnešním semináři. A vám ještě jednou děkuji za to, že jste přišli. Děkuji. Já moc děkuji paní poslankyni Pošarové za její úvodní slovo a než se do toho pustíme, tak říkajíc na ostro, jenom velice krátce řeknu pár slov k organizaci a scénáři dnešní akce. Je rozdělen na dva panely. První je energeticko-ekonomický, bude končit zhruba v 12:30 po diskuzi a v jeho rámci nás poctí svou návštěvou prezident Miloš Zeman. Po pauze zhruba od 13:00 bude následovat druhá část semináře vědecko-technická zaštítěna doktorem Zlínským. No a teď už pozvu k řečnickému pultíku prvního řečníka, prvního panelu, pana magistra Michala Semína, který pohovoří o agendě 2030, což je tematika málo probádaná, málo známá a on je jedním z těch, kteří se jí věnují opravdu důkladně. Tak Michale, prosím, máš slovo. Já děkuji vřele za slovo, za milé pozvání. Vážené publikum, dámy a pánové, dostali jsme za úkol sformulovat prognózu vývoje v Evropě a ve světě do roku 2030 a zamyslet se nad jeho dopady na Českou republiku. Paní poslankyně Pošarová tady už zmínila ten slavný bonmot, o jehož autorství se vede spor, totiž že nerad předpovídám a už vůbec ne budoucnost.
No je, myslím, nesporné, že se ocitáme na prahu historických geopolitických změn a ty se neobejdou, jak je ostatně zřejmé z těch právě probíhajících konfliktů, bez nesmyslného prolévání krve. Hovoří se o ústupu Spojených států z pozice světového hegemona a posunu od unipolárního uspořádání mezinárodních vztahů k řádu multipolárnímu. Předpokládám, že se tomuto aspektu vývoje bude věnovat někdo z mých kolegů. Já nabídnu trochu odlišnou perspektivu vycházející z vize, které tuto konfrontační linii sice výslovně neruší, přesto jí v důležitém ohledu překračuje. Mám na to 15 minut, tak budu stručný. Tato vize se jmenuje Agenda 2030 a má svůj původ, zrodila se na půdě Organizace spojených národů. My tento subjekt světové politiky máme ve zvyku podceňovat, neboť se nejedná o autoritu s přímou exekutivní pravomocí, již by členské státy OSN jurisdikčně podléhaly. Jsme často svědky nářků nad dysfunkčností Rady bezpečnosti. Řešili se spory, v nichž ty zúčastněné velmoci sledují opačné zájmy. Navzdory tomu se na jiných platformách OSN koncipují programy, které, světe div se, získávají jednomyslnou podporu. A mezi tyto programy patří i Agenda 2030, přijatá všemi 193 státy v roce 2015. Její součástí je i 17 cílů udržitelného rozvoje, rozvedených do 169 podrobných dílčích cílů. Nebojte se, já je tady nebudu vyjmenovávat. V souhrnu zahrnují ale všechny oblasti života. Jde o jakousi chartu pro lidstvo a planetu v 21. století, jak se hrdě, jak si sama tato iniciativa ohlašuje. Některé cíle, hned třeba ty první dva, zní poměrně velikářsky. Vymícení chudoby a odstranění hladu. To si jistě všichni přejeme. Bohužel některé nedávné pokusy o uskutečnění těchto ušlechtilých vizí k jejich naplnění nevedly. Naopak těch chudých a hladových paradoxně přibylo. Ty ostatní cíle pokrývají, jak jsem řekl, různé aspekty života, od přístupu k lékařské péči, vzdělání, čistému životnímu prostředí. Jak je pro podobné dokumenty typické, nechybí tu ani nástroje populační kontroly, skrývající se pod pojmy sexuální a reprodukční zdraví, až po klimatická opatření, čisté energie, odpovědná výroba, spotřeba a tak dál. V zásadě jde o jakýsi holistický dokument, zahrnující vše, co je pro člověka optikou této vize důležité. Co je na těchto 17 cílech udržitelného rozvoje klíčové, je to, že se nejedná o nějaké kosmetické úpravy stávajícího politicko-ekonomického systému, ale o hlubokou transformaci, systémovou, paradigmatickou změnu, odpovídající představě takzvaného velkého resetu, prosazovaného Světovým ekonomickým fórem a jeho partnery. V úvodu ke stejnojmenné knize, reagující na právě tehdy probíhající globální pandemické cvičení, její autor Klaus Schwab jasně říká, máme nyní historickou příležitost právě díky těm mimořádným celosvětovým opatřením kvůli COVID-19, které za jiných okolností by pro širokou veřejnost nebyly akceptovatelné, prosadit takové změny, které vyloučí, že se po skončení pandemie vrátíme do starého světa. Ta agenda 2030 míří stejným směrem k opuštění starého modelu soužití mezi lidmi a národy a k nezvratnému prosazení modelu nového, zeleného, bezuhlíkového, inkluzivního, udržitelného, multikulturního, genderově vyváženého a především globálního. A právě tento poslední rozměr agendy 2030, tedy ta její celosvětová aplikace, ponechme nyní stranou tu praktickou proveditelnost, to by mělo znepokojit každého zastánce demokracie a státní svrchovanosti.
Ty projekty typu Velký reset či tato agenda vycházejí totiž z premisy, že globální problémy, jakým je například ta údajná klimatická krize, že vyžadují globální řešení. A tedy shodu všech zúčastněných aktérů na společném postupu, na koordinaci jednotlivých kroků. Jak na to? Není nezbytně nutné, aby vznikla globální vláda na způsob vlád na státní úrovni. Pro tento účel stačí vytvořit vlivovou síť mezinárodních organizací a dalších subjektů, veřejných i soukromých, jejichž rozhodnutí jsou následně přenášena na národní úroveň. Této formě jistého nadnárodního řízení se říká global governance, tedy globální vládnutí, ne globální vláda, ale globální vládnutí. A do té míry, do které je globální vládnutí efektivní, do té míry je přirozeně omezena i státní suverenita, i ty procesy demokratického rozhodování. Přestože po formální stránce není Česká republika OSN podřízena, je agenda 2030, aniž by ji schvaloval český zákonodárný sbor, na úrovni státní správy i municipalit uváděna již řadu let, tedy od toho roku 2015, v život. Přitom jde často o projekty, které nemají mezi politiky ani ve společnosti většinovou podporu. Abych to shrnul. Čím více globálního vládnutí, tím menší je manévrovací prostor pro národní politickou reprezentaci. Demokratický deficit je patrný již na úrovni Evropské unie. V tom celoplanetárním kontextu je pak autentické zapojení lidu do reálné politiky již zcela nemožné. Suma sumárum, globalismus a demokracie prostě nejsou slučitelné. V této souvislosti je důležité zmínit se o tom, že se na tomto nadnárodním řídícím mechanismu nepodílejí jen mezinárodní organizace zastupující takzvaný veřejný sektor, ale i sektor soukromý, reprezentující zájmy velkého kapitálu a globální oligarchie. Tato forma spolupráce je ostatně výslovně uvedena u cíle číslo 17, kde se praví podněcovat a podporovat efektivní partnerství veřejných institucí, partnerství veřejného a soukromého sektoru a partnerství v rámci občanské společnosti, tím se myslí ta síť neziskových organizací, a to na základě zkušeností a využívání zdrojových strategií partnerství. Konec citátu. Tři krátké příklady za všechny. Za prvé, OSN byla od samotného svého vzniku úzce svázána s vlivným rodem Rockefellerů a jejich filantropickou chobotnicí. Ostatně ty pozemky, na kterých stojí centrála OSN, byly Rockefellerovou nadací této nástupkyně Společnosti národů bezplatně poskytnuty. Ve svých pamětech z roku 2003 David Rockefeller píše, cituji, někteří se domnívají, že jsme součástí tajného spolku působícímu proti zájmům Spojených států a označují mě a mou rodinu za internacionalisty a za spiklence, kteří se s jinými lidmi snaží vybudovat integrovanější globální politickou a ekonomickou strukturu. Jeden svět, chcete-li. Pokud je to obvinění, pak jsem vinen a jsem na to hrdý. Konec citátu. Rockefellerova nadace patří i dnes mezi oficiální partnery OSN, stejně jako nadace Billa a Melindy Gatesových. Kdo si myslí, že třeba taková WHO je financována z rozpočtu členských států, bude možná překvapen informací, že druhým nejvýznamnějším dárcem WHO je právě ta Gatesova nadace a že z příspěvku vlád je pokryto pouhých 20% rozpočtu WHO. Oficiálním partnerem OSN je také Světové ekonomické fórum, jehož členy jsou velké nadnárodní firmy a finanční instituce, prosazující formalizovanou, institucionalizovanou spolupráci světa velké politiky a velkého biznesu, tedy podíl toho velkého kapitálu na správě světa. Toto elitářské sdružení, respektive její zakladatel a hlavní tvář, Klaus Schwab, se veřejně chlubí tím, že lidé napojení na Světové ekonomické fórum jsou ve vládách celé řady zemí. A lidé právě jako Schwab a Gates jsou recipročně zváni na zasedání mezivládních fór typu G20.
Je na místě otázka, který z těchto sektorů, veřejný či soukromý, má nakonec na utváření projektů typu Agenda 2030 větší vliv? A jaký vliv je tu ponechán vůli lidu, respektive těm, kteří je na základě výsledku demokratických voleb zastupují? Nerozhodují o naší budoucnosti nakonec nikým nevolené samozvané elity, kterým je nějaká demokracie ukradena? Z časových důvodů zde rozvedu už jen jeden cíl, to číslo 16, respektive jeho 9. bod. Obsahuje požadavek poskytnout všem do roku 2030 právní subjektivitu, včetně registrace při narození. No, na tomto požadavku není na první pohled nic podezřelého. Já si myslím, že je v zájmu nejen společnosti, ale i daného jedince, aby byl úřadně zaregistrován a tak v případě potřeby mohl využívat služby, ať už státu, či jiných subjektů. Ale ďábla, jak to tak bývá, najdeme v detailech. Konkrétně v představě, jak by ona registrace měla vypadat. Nejen příslušné instituce OSN, ale i jejich výše zmínění soukromí partneři pracují na zavedení tzv. Digitální identity, umožňující centrální obslužnost, spravování a sdílení dat. A to již lemuje za určitých okolností cestu k možnému digitálnímu koncentráku, kde všechny naše aktivity budou elektronicky trasovatelné či dokonce podmiňované. Známý je koncept takzvaného sociálního kreditu, vytvářející systematický dohled nad jednáním občanů a umožňující znepřístupnit některé služby či aktivity. Velký příslib pro tento dohledový režim slibuje mnoha centrálními bankami vyvíjený systém digitálních měn. Laik by je mohl přirovnat k oblíbeným digitálním měnám fungujícím na principu blockchainu typu Bitcoin, ale v jedné zcela zásadní věci toto přirovnání kulhá. Tyto digitální měny centrálních bank nebudou anonymní, jako je tomu u Bitcoinu, ale dohledatelné a přičlenitelné konkrétním subjektům. Ten, kdo bude mít k těmto datům přístup, a nezapomeňme data, data jsou ropou dneška, proto je o ně mimořádný komerční i mocenský zájem, tak ten bude mít o nás dokonalý přehled. Za ještě větší nebezpečí, než je případné komerční zneužití, či očekávatelné zločiny hackerů, považuji aspekt možné programovatelnosti těchto měn. O co jde? Emitent, tedy v tomto případě centrální banka, bude moci platby digitální měnou omezit buď časově, nebo konzumensky, tedy volbou zboží či služeb, třeba na základě naší uhlíkové stopy, jak už vidíme teď třeba u Mastercard, která to zkušebně zavádí, že poté, co dosáhnete určitého nákupu nějakých služeb nebo zboží, u každé položky je uvedena ta uhlíková stopa, tak už vás to a dostanete se k limitu, tak už vám to neumožní si nějakou další službu zakoupit. No, realizace této představy za současného omezení či dokonce zrušení hotovosti by nás uvrhla do opravdového nevolnictví. Musím se přiznat, že tato vize mne děsí víc než rozsáhlý a déle trvající blackout, který by paradoxně tento hororový scénář alespoň na čas překazil. Geopolitické manévry posledních let, k ním řadím i už tu zmíněnou covidiádu, při níž nešlo v prvé řadě o naše zdraví, ale o velký skok při vytváření infrastruktury výše načrtnutého režimu dohledu a patrně i nového ekonomického řádu, bývají prezentovány na ose Západ versus Rusko, Čína, globální jih či rozrůstající se blok zemí BRICS. Nechci tu mnou načrtnutou vizi ještě více stemňovat, ale při poctivé analýze nemohu dojít k jinému závěru, že pokud jde o onen technokratický režim dohledu, nemají si oba soupeřící bloky co vyčítat. Liší se snad jen v tom, že do toho sociálního kreditu zemí, nepodléhajících ideologii, liberalismu a progresivismu vládnoucí na Západě, nebudou spadat černé puntíky za myšlenkové či jiné zločiny pro některému ze 70 pohlaví či upřednostňování vlastní kultury před cizí. Aby bylo jasno a tím svůj nepříliš radostný výhled na další léta uzavřu,
Netvrdím, že se všechny tyto dílčí aspekty režimu globální technokracie podaří uskutečnit. Nejsme bezbraní. A bude-li mezi lidmi na celé zemi k této vizi dostatečný odpor, bude prosaditelná jen s velkými obtížemi a možná vůbec. Nutným předpokladem tohoto optimističtějšího scénáře je však poctivá, realistická analýza současného stavu. Jako není léčba nemoci proveditelná bez dobré diagnózy, tak se rostoucímu nebezpečí definitivní ztráty, svrchovanosti a občanských svobod nelze vyhnout jinak, než pravdivým popisem reality. Já vím, budu obviněn ze šíření konspiračních teorií, ale musím vás ubezpečit, že nepracuji s žádnými tajnými informacemi, ale výhradně s veřejně dostupnými daty či výroky získanými z projevů, webů, knih či konferencí OSN, Světového ekonomického fóra a jim blízkým organizacím či protagonistům. Pokud je tedy o konspiraci, je to konspirace zcela otevřená, přiznaná a přesvědčit se o ní může každý, kdo má dobrou vůli a všech pět pohromadě. Na závěr děkuji z celého srdce poslancům SPD, paní Pošarové a panu Zlínskému za to, že pro toto důležité téma poskytli prostor také na půdě Poslanecké sněmovny, kam určitě patří. Čili klobouk dolů za vaši prozíravost a politickou odvahu. Děkuji za pozornost. Já moc krát děkuji magistru Michalu Semínovi za jeho skvělé úvodní slovo. Paní poslankyně Pošarová zde správně zmínila energetiku jako klíčovou komponentu a strategickou oblast současnosti a budoucího vývoje. A právě tato oblast je doménou našeho dalšího řečníka, inženýra Pavla Janečka, který kromě toho, že je energetikem, je i vynikajícím manažérem, bývalým šéfem Pražské plynárenské v době jeho největšího rozkvětu a také člověkem, jehož energetické prognózy se vyplňují. Tak Pavle, prosím, máte slovo. Dobrý den, děkuji za pozvání, ale možná ne paní poslankyni Pošarové a panu doktoru Zlínskému. Já myslím, že pozvání v podstatě a tento seminář a tato moje část je v podstatě dána spíše chováním vládní struktury pěti koalice a podobně, protože v podstatě energetiku posílá někam jinam, než by měla být. Energetika jako taková je klíčovým aspektem ekonomického rozvoje anebo nerozvoje a není totiž zásadní jenom to, zda je cena vysoká či nízká, ale zda je a to vidíte v různých dalších vývojích, prognózách, které do roku 2030 a dále prezentují vrcholní představitelé energetického ministerstva, protože já se domnívám, že ministerstvo průmyslu a obchodu primárně hájí zájmy energetiky a pak samozřejmě i manažeři, vrcholoví manažeři energetických společností. Nicméně to není úplně předmětem dnešního mého příspěvku. Ten příspěvek se jmenuje Energetika ve střední Evropě do roku 2030 a dále, takže já si dovolím predikovat některé věci, které asi by měl predikovat ten nejvyšší prognostik, který tady zatím není, to znamená pan prezident Zeman. Střední Evropa totiž bývá definována různě. Pro tentokrát se podívejme na státy V4. Vidíte, už je tady. Dobrý den, pane prezidente, je mi ctí, že můžu mluvit před váma a velice rád vás vidím. Já jsem začal hovořit o tom, co se vlastně pravděpodobně bude dít do roku 2030 v energetice v Evropě jako takové a trošku jsem se zmínil i o vás, nebo toto, že vlastně vy jste hlavním prognostikem této země, nicméně v té energetice se budu snažit být autonomní. Střední Evropa totiž bývá definována různě a pro tentokrát se podívejme na státy jenom V4 s malou odbočkou k Rakousku. Německo totiž je největším evropským energetickým problémem samo o sobě a i proto není předmětem pojednání. Ačkoliv energetické výhledy, zejména České republiky a Rakouska, musí německou energetiku reflektovat, ať už jakýmkoliv způsobem. Energetické politiky totiž každé ze zemí Visegrádské čtyřky se významně liší. I přesto, že formálně či méně sledují jednotou energetickou politiku Evropské unie. Já se tady budu snažit demonstrovat to, že jednotná energetická politika Evropské unie není a není ani jednotný energetický trh.
Polská například, je významně individualistická. Je charakterizována maximální snahou nepřipustit závislost jak na východní hranici, tak na hranici západní. Jasně preferovaným těžištěm nezávislosti je hranice severní, tedy baltské pobřeží. Ať už se jedná o norsko-polský plynovod Baltic Pipe, LNG terminály, přístavy pro tankery s ropou nebo rozsáhlou výstavou offshore větrných elektráren. Jižní hranice Poláky vůbec nezajímá. A to přesto, že například v minulém týdnu, kdy bylo počasí takové, jaké bylo, to znamená, byla velká spotřeba plynu, tak Poláci získávali ruský plyn přes Slovensko. Polsko je členským státem Evropské unie s vůbec nejvyšším podílem výroby z uhlí. V roce 2022 tento podíl činil 69%, na centralizované výrobě tepla pak přesahuje tento podíl dokonce 80%. Spotřeba plynu v roce 2022 dosáhla necelých 18 miliard kubíků, spotřeba elektřiny pak 180 terawatt. To znamená, že i v neplynovém Polsku je tak více energie dodáváno v plynu než v elektřině. To je veliký paradox. Nejvýznamnějším subjektem polské energetiky je stát. Vlastní Orlen, největší středoevropskou společnost, ve které soustředí oil and gas business, a elektrárenskou PGE, která je největším producentem elektřiny v zemi. Tento setup dovoluje státu prosazovat rozšíření a výstavu LNG terminálu Svinoujście a Gdaňsk a zejména pak nástup jaderné energetiky. Polsko podepsalo první kontrakt na dodávku výstavbu jaderné elektrárny v gdaňském regionu v Pomořansku, a to s firmou Westinghouse, a má jasně stanovenou strategii na vybudování dohromady 6 jaderných bloků. Také má jasnou strategii na vybudování 24 malých jaderných energetických bloků, kde ovšem chce spolupracovat s GE Hitachi. Polská cesta je přímá, ostře nalinkovaná, směrem k maximální soběstačnosti v jasně daných časových horizontech. Podstatným faktorem pevného kurzu je posilování role státu jako nejsilnějšího strategického vlastníka energetických aktiv, který pracuje s dlouhodobým horizontem a neřeší každoroční výsledovku, a který evropské energetické politiky vyhodnocuje a aplikuje s racionálním odstupem. V České republice se totiž od 90. let prosadila věta, že jakýkoliv soukromý vlastník je lepší než státní. Já si to dlouhodobě v energetice nemyslím. Slovenská energetická politika pak je realitou. Než by stavěla razantní strategie, prostě se veze. Nicméně Jaslovské Bohunice a Mochovce dohromady vyrobí tolik elektrické energie, která pokryje více než 60% spotřeby Slovenska během běžného roku. Co je ovšem zajímavé, že 20% vyrobí ze zelené energie, z toho většinou ve vodních elektrárnách. Podíl elektřiny z plynu nepřesahuje potom 10% a dnes tak plní přesně a právě funkci vyrovnávacího zdroje pro systémové služby. Paradoxní je a důkazem předurčenosti evropských klimatických cílů, že ač Slováci díky jádru figurují na špičce zemí EU z pohledu nízkých emisí skleníkových plynů, co se týká podílu OZE, na výrobu elektřiny se pohybují hluboko v druhé polovině pelotonu Evropské unie a jsou za to tvrdě kritizováni. To je potřeba se podle mě významně zamyslet, co vlastně znamená jednotná energetická politika Evropy. O plynu na Slovensku je potřeba hovořit především, co se týče tranzice. Denní kapacita v předávací stanici Velké Kapušany 185 milionů kubíků je běžně využívána na 25%, tedy někde kolem 45 milionů kubíků denně. Z toho 60% potom putuje dále do Baugartenu, tedy Rakouska, a do Itálie. Samozřejmě Slovensko má vlastní spotřebu. Naděje na pokračování přepravy však nejsou velké, protože Rusko by patrně rádo Slovensko, Maďarsko a Rakousko zejména z politických důvodů dále zásobovalo. Ovšem údajně se nyní za tranzit Ukrajině neplatí nic. To si zase málo kdo uvědomuje, že Gazprom za přepravu naftogazu neplatí žádné přepravní poplatky. Je potřeba si také uvědomit, co to může způsobit pro zmíněné země. Slovensko má spotřebu plynu kolem 5 miliard kubíků, z toho roční kapacita tranzitního bodu Velké Kapušany je, jak jsem řekl, 67 miliard kubíků ročně.
Zmiňoval jsem taky, že jižní část Polska byla v minulých dnech zásobována právě přes předávací stanici Výrava, co znamená čistě ruským plynem. Maďarská energetika potom je pro outsidera velice nejasná. Nechce se věřit, že by Maďaři neřešili přílišnou závislost na Rusku. V dovozu ropy jsou na Rusku závisí z 65% a zemní plyn dokonce 95%. Není to úplně, a nad to samozřejmě Rosatom nakontrahoval dva energetické broky 1200 MW v elektrárně Pakš. Také je financuje. Spotřeba elektřiny potom dosahuje 42 terawatt při vlastní produkci 33, což znamená, že Maďarsko je z 20% závislé na dovozu. Bezuhlíková energetika dosáhla asi dvojnásobného výsledku proti České republice a dále se investuje do obnovitelných zdrojů. Obnovitelné zdroje je potom tématem samostatného příspěvku, který dnes bych opustil, protože obnovitelný zdroj jako takový čistě obnovitelný pochopitelně není vzhledem k systémovým službám, který musí být vypodložen. Maďarsko konzumuje potom cca 9,7 miliard kubíků zemního plynu, 95% z toho je ruský plyn a Maďarsko je kontrolováno, co se týče energetiky, společností MVM, kde má stát 100%. Maďarsko je také má jinou přepravní cestu k dispozici, která ovšem není tak kapacitní z terminálu na ostrově Krk. Já jsem v roce 2017 byl na konferenci v Americe, kde vystupoval plynárenské konferenci vystupoval minister zahraničí věcí Peter Sijarto. Peter Sijarto velmi loboval o to, aby Evropská unie posílila přepravní cesty pro Maďarsko z jihu z Krku. Nebylo mu vyslyšeno. Možná bych ještě dodal, že maďarská národní společnost MVM je klíčovým hráčem na obchodu s komoditami na území České republiky a kontroluje 100% společnosti Innogy. Rakousko potom chce do roku 2030 docílit 100% podíl obnovitelných zdrojů z výroby elektrické energie. Už dnes činí podíl výrobené OZE v celkové spotřebě cirka 97%, když vodní elektrárny dodávají 67%. Je zřetelné, že problém Temelína, který byl řešen právě přítomným panem prezidentem Zemanem v době jeho premiérování, tak byl způsoben nedostatečností výroby elektrické energie a nedostatečností elektrické energie k dispozici vůbec v Maďarsku a proto ta situace byla velmi vyhrocená. Zemní plyn, který Maďarsko zpracovává, je z 90% ruský. Kapacity totiž z jižního toku plynovodu TAG v podstatě přes Tarvisio importují maximálně 20 milionů denně, to znamená minimum potřebné zimní kapacity. Je zajímavé, že v elektřině je roční bilance Rakouska téměř vyrovnaná. Vysoký a vyrovnaný podíl exportu a importu, tedy 24 terawatt hodin, více než třetina roční bilance. Lze soudit, méně však už dohledat, že export je věcí léta a import věcí zimy. A odkud importovat v zimě, až bude Německo celé dělené, zelené a deficitní, je otázkou. S tím souvisí konstatování, že cíl 100% obnovitelných zdrojů míří na domácí výrobu a importem se nezabývá. Česká republika. Dva sousedé jsou pro bilanci a strategii nezajímaví a nevýznamní. Polsko, Rakousko, důvody jsem zmínil. Slovensko pak je zajímavé z pohledu transitního propojení plynovody, ať už pro export či import. Zmiňoval jsem, že v případě, že dojde k přerušení dodávky plynu východním potrubím, česká transitní soustava bude muset dodávat plyn také na Slovensko. Zajímavé je to ale ovšem i z pohledu elektřiny. Zde je jako zdroj importované elektřiny pro Českou republiku. Slovensko v momentě, kdy přifázuje poslední blok v Mochovcích, bude jedním z mála přebytkových zemí Evropské unie. Bohužel tak nezbývá, než veškerou strategii řešit ve vztahu k Německu. A to je obrovský problém. Odstřižení od Německa je těžko představitelné, splynutí zase fatálně nebezpečné. To rozhodně platí i pro případné krize a nejen pro ně. Vždyť je zase jenom o Německo. Jako příklad mohu uvést, že v loňském roce 8. a 9. 2., kdy byla nejvyšší spotřeba plynu v České republiky, energetické společnosti z Německa nedostali nominovaný objem plynu. To znamená, že Německo je připraveno omezovat dodávky do České republiky a také to dokázalo. Jak tedy bude vypadat česká energetika v roce 2030? Jaderné elektrárny o současné kapacitě pojedou bez pochyby na plný výkon.
a další nové bloky budou alespoň 10 let před námi. Podíl obnovitelných zdrojů se díky fotovoltaikám, jejichž kapacita naroste na 6 až 8 GW, zvýší. Podíl na roční bilanci tak něco málo přeroste 20%. Nové paroplynové bloky pro systémovou službu, tak jak slyšíme od vrcholných představitelů společnosti ČES, tedy zejména volatilní OZE a denní a sezónní, stát nebudou. Mírná naděje přetrvává stát jen v Mělníku. Dnes nejsou připraveny legislativně ani projektově a poptávka po technologiích je celkově vysoká, což znamená, že k dispozici také technologie vůbec nemusí být. Proto se to v žádném případě není, proto není samozřejmě možné do roku 2030, v momentě, kdy bychom měli odstavit uhelnou energetiku, vybudovat záložní elektrárny na plyn, protože, jak jsem zmínil, technologie ani projekty připraveny nejsou. První legislativní impuls, dohoda o principech kapacitních mechanismů, je také zdále v nedohlednu. Investorům se tak do výstavby nechce, protože nelze spolehlivě postavit business case takto negarantovaných projektů. Potřebujeme nějaké 3 gigawaty výkonu na rychlých plynových elektrárnách. Budou to snad jen přestavěné plynové kogenerační teplárny, které část tuto potřebnou část převezmou. Zbytek pokryje uhlí. Jinými slovy, tak jak říká můj přítel Ivan Noveský, elektrárny uhelné se do roku 2033 v žádném případě nevypnou. Uhelná elektrárna k pokrytí špičkových potřeb systému však nemůže startovat ze tmy. Nejméně 2 velké elektrárny tak pojedou trvale a podíl výroby z uhlí bude stále nad 10% roční bilance České republiky. Drahou povolenku pak bude muset zaplatit spotřebitel, patrně prostřednictvím státu. A kompenzační mechanismu prostřednictvím státu a prostřednictvím kapacitního mechanismu pro výrobu. Dostavba plynových a jaderných bloků bude věcí 30. let, odstavení posledních uhelných bloků teda se v žádném případě nedočkáme. Co je ovšem jisté, že rok 2024 může být rokem mezním z mnoha důvodů nejen pro Českou republiku, Slovensko, Maďarsko, Rakousko. Vedle vývoje na východní hranici bude podstatný výsledek evropských voleb a pro nás také vývoj veřejné diskuze v Německu. Vedle toho nás čeká dokončení českých strategických dokumentů, státní energetické koncepce, ale jejich význam nepřeceňujme. Já vždycky říkám, že říká se tomu anglicky unintended consequences, prostě neočekávaný vývoj. A ten nás bez pochyby čeká. Děkuji. Já velice děkuji panu inženýru Janečkovi za jeho vystoupení a ještě jednou bych chtěl mezi námi přivítat pana prezidenta Miloše Zemana, moc mu poděkovat za to, že přijal pozvání pořadatelů a popřát mu, aby se zde cítil dobře a příjemně. Ale ještě předtím poprosím pana místopředsedu poslanecké sněmovny inženýra Karla Havlíčka o jeho vystoupení. Prosím, pane místopředsedo. Vážený pane prezidente, vážené dámy, vážení pánové, vážení a milí organizátoři, dovolte, abych za poslaneckou sněmovnu oficiálně přivítal vás, kteří přišli na tuto diskuzi, kde nepochybně se budou probírat velké výzvy a obzvláště je mi ctí, že mohu přivítat pana prezidenta Miloše Zemana. Je dobře, že se můžeme potkat na půdě poslanecké sněmovny, protože kde jinde by se mělo otevřeně diskutovat, kde jinde by měla být možná i trochu vyhraněná diskuze, tím spíše, když v roce 2030 nebo do roku 2030 nás v Evropě a nepochybně i ve světě čekají skutečně velké události a mimořádné výzvy. Protože se blíží evropské volby, je dobré zmínit jednu věc, alespoň z mého úhlu pohledu. Projekt Evropské unie byla nadčasová záležitost. Je nepochybné, že došlo k posílení celé Evropy a je nepochybné, že došlo k posílení České republiky. Stejně tak je ale třeba vidět i chyby, které se v posledních letech odehrávají na úrovni Evropské unie a je třeba vnímat to, že chybná klimatická politika, chybná energetická politika a chybná migrační politika způsobuje Evropě nemalé problémy. Dochází k tomu, že ztrácíme konkurenceschopnost nejenom vůči Spojeným státům, ale dnes už i vůči Číně. Dochází k tomu, že ztrácíme soběstačnost, konečně viděli jsme to v době energetické krize, a dochází k tomu, že je zde o něco méně bezpečněji. To jsou nepochybně věci, které musíme vnímat, musíme o nich diskutovat a já jsem rád, že právě na této konferenci, na tomto setkání se o tomhletom bude hovořit. Přeji vám všem krásný den a ještě jednou vítejte v
Poslanecké sněmovny. Já moc děkuji panu místopředsedu Havlíčkovi za jeho slovo a teď už přichází chvíle, na kterou všichni čekáme a já poprosím o jeho vystoupení pana prezidenta Miloše Zemana. Prosím, pane prezidente. Vážený pane místopředsedo, milý Karle, vážený pane předsedo Okamuro, ještě jednou vám blahopřeji ke světovému rekordu v délce parlamentních projevů. Dámy a pánové, děkuji za pozvání na seminář, který se tak či tak má zabývat budoucností, a tedy prognozováním. Chtěl bych ve svém vystoupení podrobit zdůvodněné kritice dosavadní projekty, ať už se jedná o agendu 2030, o představu Česko ve formě nebo Česko na křižovatce. Zde bych si vypůjčil bonmot jednoho politického kolegy, že tato křižovatka spíše připomíná kruhový objezd. A v každém případě bych se pokusil zdůvodnit, proč se domnívám, že tyto vize nebo představy jsou nekvalitní. Dovolte mi, abych začal poněkud zdaleka, ale nelekejte se délkou svého vystoupení, ale ani zdaleka nehodlám konkurovat panu předsedovi Okamurovi. Proč začínám zdaleka? Někdy počátkem 60. let, kdy komunistický režim utrpěl ekonomický neúspěch, projevující se například 5% poklesem národního důchodu, se hledala nová vize a tato vize byla charakterizována dílem, které se jmenovalo Civilizace na rozcestí. Hlavním autorem týmu této knihy byl Radovan Richta. A já jsem byl tehdy nejmladším členem Richtova týmu a s úctou a obdivem jsem naslouchal projevům jednotlivých členů tohoto týmu. Ale během doby jsem si uvědomil, že v těch krásných větách o vědecko-technické revoluci, o automatizaci, která vystřídá mechanizaci, a o plejádě nejrůznějších vědeckých objevů, co si chybí. A to byl řídící, respektive decizní prvek, přeloženo do češtiny, prvek rozhodování společenské, nebo chcete-li, politické decize. A chci tvrdit, že něco podobného prožíváme i dnes. Některé oficiální prognózy jsou vykastrovány, protože eliminují společenskou decizi, kvalitu naší politiky, včetně kvalitu jejich představitelů. Konec konců slyšel jsem teď referát o energetice a je to hezké, ale jak si se zapomnělo, že to byla Topolánkova vláda, která zrušila tendr na dostavbu Temelína. Takže sebekrásnější křižovatky a formy a agendy 2030 jsou zcela impotentní, pokud do nich nezahrnujeme
kvalitu společenské, respektive politické decize. To je téze číslo jedna. A nyní bych tuto tézi rád velmi stručně ilustroval. Když jsem mluvil o komunismu, tak autoři těch vědecko-technických vizí byli velmi ohební. Například o Radovanu Richtovi se říkalo, že to byl delegát obou 14. sjezdů. Jednoho ve Vysočanech, protestujícího proti sovětské okupaci, a druhého, který tuto okupaci naopak schválil. A až na čestné výjimky, nezakotvení hlasatelé vědecko-technické revoluce se ochotně schrbili pod nastupující politickou v podstatě okupační mocí. Vědecko-technický rozvoj, kromě oné knihy a několik dalších populárních brožur, byl natrvalo zastaven. Kdysi jsem to v jednom článku charakterizoval citací jednoho komunistického funkcionáře, který zastavil výrobu polovodičů se zdůvodněním, že si potkáme na celovodiče. Ovšem celovodiče se jaksi neobjevily a degenerace ve výrobě polovodičů pokračuje až dodnes, včetně tajvanské továrny v Drážďanech, což jedna naše politička označila za velký úspěch České republiky. Když už jsem u těchto výroků, chtěl bych říci, že skutečně některá vystoupení našich politiků i političek mně připomínají výroky Milouše Jakeše. A myslím si, že tato podobnost není čistě náhodná. Proto bych se chtěl pokusit říci vám, že všechny tyto vize budou pouze prázdnou skořápkou do té doby, dokud na rozhodování dosáhnou lidé tu zakazující polovodiče a tu způsobující degeneraci českého školství, kde stávkuje 72% škol, degeneraci českého zdravotnictví a samozřejmě i degeneraci té oblasti, o níž tady mluvíme, tedy degeneraci vědy a techniky. Zjistil jsem, a je to zajímavé, že máme ministryni pro vědu, výzkum a inovace. Dověděl jsem se, že je to bývalá majitelka penzionu, budiž, že je snad už také bývalá místopředsedkyně ministrany TOP 09, ale když jsem ji přijímal jako adeptku na vědu, výzkum a inovace, zjistil jsem, že o prvním, druhém ani třetí neví zhola nic. Chtěla se mě v našem rozhovoru zalíbit, a tak prohlásila, že má ráda Izrael. Řekl jsem jí, že si toho vážím, ale že není adeptka na ministryni zahraničí. A několik kontrolních otázek prokázalo, že paní Langšádlové je věda, výzkum a inovace bytostně vzdálená. A protože se říká, že ryba smrdí od hlavy,
pak v případě, že ministryně pro tento rezort je kvalifikována asi tak stejně jako například ministr zemědělství, takto teolog pro rezort zemědělství, tak nemůžeme předpokládat, že její podřízení budou moci podávat zářivé výkony. To se samozřejmě netýká pouze jednoho ministra. Já bych zde mohl citovat zajímavé práce Ericha Janče o technologické difuzi, vertikální i horizontální, o tom, že skutečná věda a technika musí mít prostředí generované talentovanými a nadšenými lidmi, kteří mají otevřený prostor pro své skutečné inovace. Chtěl bych zde připomenout slova bývalého předsedu Senátu Jaroslava Kubery, který na jedné konferenci ODS prohlásil, že politologové se u nás množí jako hraboši. A já sice chápu důraz, který je kladen na společenské vědy, včetně politologie. Nicméně z vlastní zkušenosti mohu říci, že mezi politologií a reálnou politikou je zhruba stejný vztah jako například mezi sexuologií a reálným sexem. Od sexuologa nemůžeme očekávat, že se stane Casanovou. Od politologa nemůžeme očekávat, že se stane dobrým politikem. A proto mi dovolte, abych skončil diagnózou nemoci, která v současné době provází Českou republiku. Touto nemocí je nekompetence vlády, šířící se do dalších a dalších oblastí. Tato vláda není ani pravicová, ani levicová. Tato vláda není ani konzervativní, ani liberální. Tato vláda je odborně nekompetentní, tedy je vládou amatérů. A milí přátelé, veškeré řeči o vědecko-technické revoluci, které budeme opakovat po 70 letech od Radovana Richty, jsou v lepším případě plácnutím do vody a v horším případě zastíráním této smutné pravdy. Pokusil jsem se vám popsat nemoc, od které odvádíme pozornost úvahami o digitalizaci, o umělé inteligenci. Já bych si taky přál přirozenou inteligenci, protože umělou inteligenci, přirozenou inteligenci nenahradíš. A z toho všeho vyplývá lék. Lék na ekonomickou i politickou katastrofu, kterou dnes prožíváme a kterou si ještě úplně neuvědomujeme, protože její dopady nás teprve čekají. A mluvím o nemoci, je třeba mluvit i o léku proti této nemoci. A budu se opět opakovat. Tak
jako jsem vzpomínal na své členství v Richtově týmu, tak se skromností sobě vlastní vzpomenu na své vystoupení na Letenské plány v listopadu 89. Tehdy jsem toto vystoupení skončil slovy: chceme svobodné volby. Dovolte mi, abych tuto výzvu opakoval i dnes. Děkuji vám za vaši pozornost. Dámy a pánové, já moc děkuji panu prezidentu Miloši Zemanovi za jeho vystoupení a nyní pozvu k řečnickému pultíku ekonomku a děkanku Vysoké školy obchodní, paní docentku Ilonu Švihlíkovou, která kromě toho, že je vynikající ekonomkou, formulovala už v minulosti několik prognóz, veskrze spíše pesimistických, které se naplnily, ale o to zajímavější bude si poslechnout její dnešní prognózu. Prosím, Ileno. Tak já mám ten těžký úkol. Umout vás nyní s vývojem světové ekonomiky a nebojte se, samozřejmě se tam podíváme i na to, jaká je situace v rámci Evropské unie a potažmo tím i České republiky. Velice děkuji za pozvání na tuto výjimečnou akci. Je mi ctí tady být. A pustíme se do toho, pojďme. Takže scénáře vývoje světové ekonomiky, já začnu globalizací, protože to je do značné míry zásadní změna v rámci toho, jak ta světová ekonomika se rozvíjí. Já jsem tady napsala několik základních bodů, které potom budeme komparovat s tím, co se děje dnes, abychom viděli tu hloubku té změny. Takže globalizaci v té ekonomicko-finanční oblasti bereme jako začátek v 70. letech 20. století. Dominantním aktérem jsou nadnárodní korporace, což je velmi důležité. To znamená, ta ekonomická moc a taky ekonomická suverenita se přesouvá ze států na nadnárodní korporace a ještě před pandemií platilo, že tyto korporace ovládají 80% mezinárodního obchodu, což samozřejmě tu dominanci stále potvrzuje. Tak, možná i vzhledem k těm současným inflačním problémům bych zmínila, že velmi dlouho globalizace působila deflačně, a to hlavně z důvodu toho, že kladla důraz na efektivitu, to znamená efektivní výrobu v rámci více méně světové ekonomiky. Načasování je tady velmi důležité, protože začátek globalizace je schopná zachytit Čína svou politikou otevírání se světu, to znamená reform Deng Xiaopinga, ale naopak potom ta otázka těch postkomunistických zemí nebo zemí východního bloku, tam už do značné míry ta hierarchie je sformovaná. To je obrovský rozdíl, jestliže se podílíte na začátku něčeho a volíte si vlastní cestu, a nebo jestliže se snažíte jaksi proniknout už do nějaké hierarchie. A ještě nejhorší úplně je, když si tu hierarchii neuvědomujete a tváříte se, že vlastně žádná není. No, což samozřejmě už tehdy byla jasná. Globalizace byla dlouho přijímána jako fakt a jako něco velmi pozitivního, což se v posledních zhruba 15 letech mění. Ukážeme si, jak se to mění. Globalizace samozřejmě přináší propojenost, nicméně o těch méně pozitivních věcech se hovoří právě v těch posledních letech. Já to rozklíčuju za chvilku, a to je otázka rychlého šíření šoků, včetně pandemie, růstu závislosti a také zranitelnosti. Tak, můžeme se podívat dál. Co je zásadní zlom podle mého názoru? Zásadní zlom je podle mého názoru rok 2008. To znamená velká recese ve Spojených státech. Mohli bychom tady o tom hovořit dlouho, ale zmíním alespoň pár bodíků. První
věc, po roce 2008 se velmi výrazně mění hospodářské politiky. To znamená, pokud byste před tím rokem 2008 nikdy neslyšeli o kvantitativním uvolňování, tak by to nebylo tak divné, leda, že byste hodně důkladně sledovali Japonsko. Ale po roce 2008 se tahle netradiční politika stává poměrně běžným rejstříkem u centrálních bank, včetně Evropské centrální banky, včetně amerického Fedu. To znamená, hodně se nám mění jakoby názor na to, co je běžná politika a co není běžná politika, což naznačuje tu hloubku té krize. Druhá věc je, že po roce 2008 následuje obrovský vzestup Číny, který se za chvilku ukážeme na obrázku. Třetí, myslím, že základní změna je, po roce 2008 se mění jeden takový vzorec, který byl hodně s globalizací spojován. Já to řeknu trošku to ulehčím, to pochopení. Do roku 2008 platilo, že když rostla světová ekonomika, tak rostl objem mezinárodního obchodu. Dvakrát až třikrát. Což přeloženo znamená, že čím dál více zboží bylo určeno pro mezinárodní směnu. To ukazuje tu propojenost, závislost, to prostě ukazuje ten význam té mezinárodní dělby práce. Po roce 2008 se tenhle vzorec rozpadá a už se neobnovuje. To je důležité říct, už se neobnovuje a je možné, že už se ani neobnoví, což ukážu potom v některých těch náčrtech scénářů vývoje. Já tady mám takové etapy, protože potom roce 2008 se jaksi dějí věci, abych tak řekla. A ta první etapa, ta prvotní reakce byla zajímavá tím, že se objevují nebo aktivizují projekty, které se tváří, nebo některé z nich se tváří, že jsou projekty obchodně investičními, ale ve skutečnosti jsou to geopolitické projekty, to za prvé. A za druhé s nimi přichází velmoci. A ta moje poznámka tam dole, to EU, že je pasivní. Evropská unie je v těchto projektech, buď tam nefiguruje, anebo tam figuruje jako pasivní složka, to znamená, nejsou to její projekty, není to její iniciativa. Tak, já tady velmi stručně projdu, ze strany Spojených států, to je hlavně Obamova administrativa, jsou tu dva projekty, možná si pamatujete, já si pamatuju, že v téhle místnosti jsme dokonce o jednom z nich velmi vášnivě debatovali, já jsem byla proti, to byla TTIP, dohoda o obchodu a investicích, tahle dohoda měla spojovat Spojené státy a Evropskou unii. Potom byla TPP, ta byla transpacifická a tam to byla ta druhá strana, protože Spojené státy mají krásnou pozici z jedné strany, jedna strana voda, druhá strana voda, je to jaksi strategicky velmi pěkný. A tahle ta dohoda měla vlastně spojovat další země, Japonsko, Austrálie, Nový Zéland, Chile a tak dále. Když se podíváte na mapu, nebo když si vybavíte mapu, tak je velmi jednoduché si představit, o co tam vlastně doopravdy šlo. No to nebylo zase tak volný obchod a investice, i když taky. Ale dominantně to propojení USA a EU mělo vést k tématu, které je stále velmi silné, a to je oddělení EU od Ruska. To je dlouhodobé téma americké zahraniční politiky. A když se podíváte, nebo byste se podívali na mapu TPP, tak zjistíte, že hlavním cílem bylo obklíčit Čínu. Ani jeden z těch projektů se nakonec nerealizoval. Prezident Trump se vyjádřil proti projektu TPP a slíbil, že pokud bude zvolen, tak z něho Spojené státy vycouvají, což se skutečně stalo, a TTIP byla tak nějak u ledu. Nicméně ta úvaha je to, co hraje roli. Tak, s druhým projektem přichází Čína. Prezident Xi Jinping 2013, projekt obnovení velkolepé hedvábné stezky, neboli jeden pás, jedna stezka, projekt, který minulý rok dosáhl desetiletého výročí. Je to netypické v tom, že tady nejde úplně o integraci, je to vlastně soustava projektů a spolupráce v různých oblastech, která jde daleko za rámec té původní hedvábné stezky, protože se týká jak afrického kontinentu, tak Latinské Ameriky, ale ta úvaha je, myslím, taky poměrně jasná. A poslední, kdo přichází s velkým projektem, je v té době Ruská federace, a to je projekt zóny od Lisabonu po Vladivostok. Možná si ještě pamatujete rok 2010. Tento projekt odmítá Angela Merkelová s tím, že Evropská unie má jiné starosti, protože řeší Řecko a dluhovou krizi. Jenom podotýkám, že Řecko je 1,5% HDP eurozóny, abychom věděli trošku ty rozměry. Nicméně to se také neuskutečňuje a následně tedy Ruská federace operuje spíš v tom, čem říkají
blízké zahraničí, to znamená Eurozijská ekonomická unie. Tohle je etapa jedna. To znamená, vidíme tady, že velmoce okamžitě reagují a začínají uvažovat směrem geopolitickým, ale také obchodním. Jo? To se jakoby nevylučuje, ale ta geopolitika tam začíná být mnohem silnější, než byla do toho roku 2008. Můžeme se podívat na další. Děkuji. Tak, ta druhá etapa souvisí s tím, jakým způsobem se vyvíjel i ten vývoj ve Spojených státech samozřejmě. A to je otázka politiky Donalda Trumpa, která je typická, řekněme, tím neomerkantilistickým viděním světa. Projevuje se to v řadě různých podob, ať už je to aplikace cel na ocel, hliník, je tam snaha posílit domácí průmyslovou bázi. A řekněme, že společným tématem, zejména v té americké politice, a to bez ohledu na to, jestli to jsou republikáni nebo demokraté, je snaha zastavit Čínu a nějakým způsobem obnovit dominanci Spojených států. Zároveň v téhle době roste nechuť vůči globalizaci. To je velmi důležité, protože skutečně až do toho roku 2008 globalizace byla takové univerzální zaklínadlo, co zaprvé všechno vyřeší a přinese jen to dobré. Jo? A na rovinu řečeno, prostě po tom roce 2008 začínají některé země zjišťovat, že ta globalizace jim až zas tak neprospěla. Nebo přesněji, přinesla jim následky, jak říkal můj předřečník, které neočekávali úplně. Jo? To jsou ty nezamýšlené důsledky, jako je třeba deindustrializace, oslabení průmyslové báze a samozřejmě obrovská nerovnost. Protože pokud velkou část pracovních míst přenesete někam jinam, tak samozřejmě ta ekonomika se vám začne takhle rozjíždět. To znamená, typicky Spojené státy jsou duální ekonomika v tom, že máte na jedné straně ty vysoce placené služby, včetně Wall Street, a potom máte dole ty obraceče hamburgerů, kteří mají 4-5 prací, aby se vůbec uživili. To je následek toho, když vám chybí průmyslová páteř, čímž bych předtím letím chtěla intenzivně varovat i v zemích, jako je Česká republika, když ten náš rozměr je samozřejmě jiný. Takže to máme druhou etapu, podíváme se na třetí. Tak, tady jsem zařadila EU. Proč? Víte, my jsme v posledních, no, zhruba těch 20-15 letech si už navykli, že z Evropské unie vycházejí často jako velkolepé plány. Jsou to velmi ambiciózní hesla, ať už se týkaly toho dohnat a předehnat Spojené státy, možná si ještě pamatujete, anebo v současné době velké plány týkající se nejenom změny klimatu a velkých ambicí, které si tady EU klade, ale má to samozřejmě i nějaké dopady na nová průmyslová odvětví, zelená tranzice sama o sobě je samozřejmě velmi ambiciózní nástroj. Nicméně to, co my tady prostě pozorujeme dlouhodobě na jasných číslech, je, že pozice EU ve světové ekonomice klesá. A teď já to neříkám to něco nového. Já bych jenom zmínila ještě velmi rychle k těm sankcím. Říkáte, že sankce nefungují. No, ona samozřejmě, že fungují. Ale trošku jinak možná, než si někdo představoval. To znamená, oni ty sankce motivují ke spolupráci. Jo, ta šíře a síla těch sankcí na Ruskou federaci byla taková, že vyděsila hromadu zemí k smrti. A potom velmi rychle zjistíte, proč se rozšiřuje BRICS, proč se více obchoduje ve Vianech a tak dále a tak dále. To je prostě kontrareakce. Jo? Každá reakce vyvolává protireakci. A tady je to vidět teda úplně, úplně nádherně. Je to zajímavé to sledovat i z té akademické pozice, ale bohužel není vždycky úplně tak snadné v tom žít. Tahle ten směr samozřejmě vede k vytváření bloků. To znamená dominant určitého bloku, kde jsou ekonomická, finanční, politická a jiná pravidla a ten hegemon dominuje a tady asi, nebo zpět, ten dominant toho bloku dominuje a nemusím asi říkat, že Evropská unie teda nedominuje, že? A nemusím říkat, že nemá žádnou vlastní strategii a že sleduje strategii úplně někoho jiného a že ta strategie úplně někoho jiného ji zničí. Zničí. Já to říkám s plným vědomím váhy tohoto slova. Tak a já jsem připravila scénáře vývoje, protože jak tady taky zaznělo, můžeme dál. Budoucnost není jenom jedna, takže mám tady takové jako tři základní predikce pro budoucí vývoj. A teď lituju toho, že to je tak malým písmem a že já stojím tak daleko. Takže ten první je otázka multipolárního světa a pokračování globalizace.
s tím, že by tam byly nějaké společné standardy, to znamená, nebyla by to taková ta adorace práce dětí v Kambodži. Tohle bych si, podle mého názoru, si tohle přeje Čína, ale podle mě ta pravděpodobnost toho je poměrně malá. V tuto chvíli aspoň. V tuto chvíli podle mě relativně malá. Scénář číslo 2 je regionalizace, to znamená, země se snaží posilovat svoji průmyslovou bázi, zejména ve Spojených státech, to znamená modernizace, ale zároveň je tady nějaké nadnárodní prostředí, které je, řekněme, méně nebo středně konfliktní. To znamená, je tam určitý nationalismus, je tam konkurence, ale není to, prostě nemá to tu bázi pro šíři konfliktů. Střední pravděpodobnost. No a za bohužel v tuto chvíli nejpravděpodobnější scénář považuji vytvoření blokového uspořádání světa a nepřátelské a konfliktní vztahy mezi zeměmi, odlišné systémy ekonomické, finanční a tak dále. Tady samozřejmě intenzivně hrozí technologické obchodní války a proxy války, to je to, čeho jsme konec konců svědky dnes. A to rozdělení, hodně se hovořilo dříve o rozdělení západ-východ. Ne. Dneska, i když byste se podívali na ten Davos, a to já jako nechci úplně adorovat Davos, tak tam zaznívá úplně jiné rozdělení. Sever a jich, ale ne geograficky, geopoliticky. Vyspělej sever stále ještě proti globálnímu jihu. Kdo má víc obyvatel, víte, kdo má suroviny, víte taky, a jak to asi dopadne, si spočteme poměrně jednoduše, pokud bychom se do tohohle konfliktu pustili. Podle mého názoru v tuto chvíli je tohle nejpravděpodobnější scénář. Narážím tady na to, co říkal pan prezident. Nízká kvalita západních elit. Velmi často ti lidé nejenom, že neví, co se děje, oni ani nechtějí vědět, co se děje, protože je to v rozporu s jejich ideovým viděním, s jejich ideologickými předsudky. Viz vnímání toho, jak se Rusko zhroutí za 14 dní a podobně. Jo, oni nechtějí vidět realitu. A když nechcete vidět realitu, i třeba s analýzou protivníka, dobře, tak jste odsouzeni prohrát. Musíte znát pravdu, pokud ji neznáte, nemůžete v žádném soupeření, ať už je obchodní, což je ještě lepší varianta, nebo nedej bože vojenské, prostě nemůžete vyhrát. Takže v tuhle chvíli bohužel vidím jako nejpravděpodobnější scénář číslo 3 a zásadní změna, už tam taky byla řečena, jiná kvalita elit. A první základní podmínka je začít říkat pravdu, jak ty věci doopravdy jsou. Děkuji za pozornost a omlouvám se, že jsem přitáhla. Já moc děkuji paní docence Švihlíkové za její výživný komentář a prognózu a poprosím nyní pana inženýra Vlastimila Tlustého, ekonoma, publicistu a někdejšího ministra financí o jeho vystoupení. Prosím. Dámy a pánové, dobrý den. Cítím se opravdu poctěn tím, že mohu promluvit k tolik úctyhodným osobnostem a dovolte mi, abych pozdravil paní Elišku Hašek-Kulič a pana prezidenta Zemana jako pro mě ty nejvýraznější osobnosti, ke kterým tady dnes promlouvám. Já bych na začátek se pokusil dodržet otázku tohoto semináře a ta zní, jaká asi bude Evropská unie v roce 2030. A já se odvážím předpovědět pouze a jenom to, že bude jiná. Že ta dnešní to nebude. Těch variant, proč bude jiná, je více. Nechci se pouštět do jejich analyzování. A k tomu, abyste pochopili, proč si myslím, že je jiná, tak napřed objasním to, co jsem 10 let dělal ve Výzkumném ústavu zemědělské techniky, kousek od pracoviště pana prezidenta. Byl jsem analytik, který konstruoval stochastické simulační modely dynamických procesů. Pokud vám to nic neříká, když hrajete šachy na počítači, hraje proti vám přesně takový model. Chcete-li něco modelovat, chcete-li něco předvídat, musíte pochopit logiku chování toho, co modelujete. Podle jakých kritérií, jaké úvahy vede ten, koho chcete předpovědět. A tak mi dovolte začít třemi vzpomínkami. Doufám, že když jsem řekl 3, že si pak na ně vzpomenu. Poprvé jako náměstek ministra zemědělství jsem byl před 33 lety poprvé v Bruselu a byl jsem se tam dozvídat, jak to bude se společnou zemědělskou politikou pro tehdy k přijetí se chystající nové členské státy, jako byla Česká republika. A měl jsem tam v těch jednáních ústřední otázku. Kde vezmete peníze na
velké subvence, které budete muset vynakládat pro nové členské země. Prostě staré členské země něco čerpaly, přijdou noví a jak to uděláte, aby platil termín Common Agriculture Policy, neboli společná, což ve mně vytvářelo iluzi, stejná zemědělská politika pro všechny zemědělce Evropské unie. Nabízel jsem jim různé scénáře, typu někde seženete nové peníze, snížíte subvence těm stávajícím a byl jsem šokován, když jsem zjistil, že mají nespolečné řešení. Necháme subvence těm bývalým, vám novým dáme zlomky, zanedbatelné subvence. Jinými slovy, na společném trhu dnes si konkurují producenti, z nichž jedni dostávají mnohem více na podporu své výroby, než dostávají čeští zemědělci. Že potom v příslušných zemích jsou potraviny levnější, není tím, že by tam více okrádali své spotřebitele, supermarkety nebo překupníci, je to prostě tím, že tamní výrobci nakupují od producentů, kteří část svých nákladů mají hrazeny z velice bohatých subvencí. To byl první šok, který jsem utrpěl v roce 1991 a 1992. Druhá vzpomínka se týká jednání, kde už jsem byl jako náměstek ministra zemědělství, a kde jsem bez výhrad odsouhlasil přesun výroby olejovek z Portugalska do Španělska. Zkrátka a dobře tím tématem tam byl souhlas, že kvótu na výrobu olejovek posílí Evropská unie Španělsku a sníží Portugalsku. A když na mě došla řada, řekl jsem, bez výhrad souhlasím. Přišla přestávka, přišel jeden moudrý minister zemědělství říkal, kolego, vy jste tady nový, že? Pro boha, jak jste mohl souhlasit a nic nechtít? Vy jste měl říct, že jste pro, když budeme více odebírat vašeho piva, nebo, ale souhlasit a nic nechtít, to jste tady za troubu. Třetí zkušenost byla v době, kdy jsem byl ministr financí a myslím, že jsem byl jediný ministr financí za celé členství České republiky v Evropské unii, který vetoval návrh, který se v Bruselu zrodil. Já jsem tehdy vetoval zvýšení spotřební daně na alkoholické nápoje, které bylo světu prezentováno jako boj s alkoholem. Prostě zdražíme alkohol, bude dražší a lidé budou méně pít. To je v zájmu Evropy, zhruba řečeno. Vetoval jsem to proto, to možná nevíte, celé jižní křídlo Evropské unie má výjimku na spotřební daň u vína. Jinými slovy, sazba je nula. A já jsem tam opakovaně asi 10krát vystoupil a vždycky jsem říkal, vážené kolegyně a kolegové, jakýmkoliv koeficientem zvýšené sazby vynásobíte nulu, na konci je nula. Rozumíte mi? Já nemůžu připustit, že vy chcete zdražit pivo a tvrdý alkohol a chcete, aby výrobci vína přebrali jejich roli. Protože oni s tou nulou o to výrazněji budou konkurovat a zvýší se podíl prodeje vína a proto také prospěch jižního křídla Evropské unie. A vetoval jsem to. A asi to byl jeden z důvodů, proč jsem posléze skončil jako ministr financí. Bylo jich víc, ale tohle byl jeden z nich. Proč vám to vyprávím, tyhle vzpomínky? Protože pochopit bruselskou administrativu je strašně jednoduché. Tím kritériem, kterým se řídí, je prospěch. Prospěch jejich, těch úředníků, prospěch politiků, kteří na kterých ta Evropská unie stojí, to znamená politiku Německa, Francie. A pokud jsou to správní politici, prospěch voličů a občanů těchto zemí. Protože ve všech spolcích jsme se přeci vždycky v historii spojovali, jenom když nám to přinášelo prospěch. Na tom není nic zlého. Ve spolku, ve kterém jedni chtějí, jak to říct, ošulit, některé jiné, ti ošilovaní nezůstanou. Chtějí odejít. A teď už máme vysvětlení,
proč nám chtějí vzít právo veta. Oni tuší, že chystají věci, kterými nebudeme nadšeni. A nechtějí, aby jsme se mohli bránit. Ale jak to, že naši politici s tím nejenom souhlasí, ale dokonce to vítají? Máte proto nějaké vysvětlení? Fyzická osoba, občan ve spolku, kde ho chtějí ošulit, nezůstane. Politik země, kterou chtějí ošulit, pokud ji opravdu reprezentuje a nestojí v jeho mysli něco proti poškozování jeho občanů, taky nemůže souhlasit. A on souhlasí. Je proto jediné vysvětlení. No tak ještě jedno, ale toto nebude. Buď je tak hloupý, nebo v tom má on nějaký osobní prospěch. Něco kvůli čemu to dělá, něco kvůli čemu poškozuje. My se tedy dostáváme do situace, kdy ve spolku, který, jak jsme se právě dozvěděli, je v pozvolném úpadku, máme být zbaveni práva se bránit. Jsme v situaci, kdy dokonce jsem si přečetl, že za odstěhování továren z České republiky dostanou příslušné firmy peníze, aby přešly do jiných zemí Evropské unie, případně dokonce někam jinam. Jinými slovy, to poškozování je evidentní. Jaký je, kromě toho prospěchu, jaký je princip, kterým se chtějí bruselští administrátoři udržet u moci? Je to přerozdělování peněz. Oni dobře vědí, a představte si pohádku, ve které jede král a rozhazuje zlaťáky, oni chtějí udržovat svou potřebnost tím, že chtějí rozdávat čím dál více peněz. Protože to je to, co je udržuje u moci. Že mohou si vlastně kupovat přízeň těch členských zemí. Jinými slovy, vážený politiku, buď v klidu, nejsme sice dokonalí, ale dáme vám víc. To je přeci naprosto nezvratná logika. Ale oni vědí, že sdělit evropskému občanovi, že má na daních z příjmu, DPH a tak dále, připlatit víc, že to půjde stuha. Že nebudou chtít platit. A tak vymysleli, musím uznat, geniální strategii. Namluvili celé Evropě, že zachráníme planetu. Je úplně jedno, že obyvatelstvo Evropské unie reprezentuje 6% světového obyvatelstva. My si prostě usmyslíme, že zachráníme planetu a vyvážení občané si ve jménu záchrany planety budete muset připlatit. Všechny ty povolenky, green dealy, to všechno jsou jenom krásná slova, která nahrazují nové daně. To jsou nové spotřební daně, které mají být vybírány z uhlí, ze všeho, dokonce i, omlouvám se za to slovo, z kravských prdů. I z toho má ze všeho Evropa vybírat peníze, aby mohla lépe ovládat občany, aby mohla spolehlivěji vládnout. Otázka zní, jestli se dál na tohle budeme koukat, nebo s tím dokonce souhlasit. Co s tím můžeme dělat, když ta tendence je evidentní? Prostě chtějí víc vládnout, potřebují k tomu víc peněz, vymýšlejí nové nápady a je jim úplně jedno, že tím prokazatelně prohlubují ekonomický úpadek Evropy. To, co tady říkala paní kolegyně Švihlíková, je jasné. Jsme v ekonomickém úpadku a nápady, jako je Green Deal, ho velice významně prohlubují. Co tedy s tím? Jsme na půdě politické strany, která říká odejít z takového spolku. Umím si představit, že pro řadu lidí je to představitelné a já si ale myslím, že těžko prosaditelné. Z důvodů, které bych označil za neracionální, spíše pocitové, psychologické, a tak bych si váženým posluchačům a posluchačkám dovolil nabídnout jiné řešení. Já si myslím, že stačí v České ústavě se vrátit k původnímu znění jednoho článku, který kdysi říkal, že právo Evropské unie není nadřazeno právu České republiky a že je možné v českém parlamentu přehlasovat jakýkoliv právní předpis Evropské unie.
že je prostě nutné v ústavě obnovit svébytnost České republiky. Když ji obnovíme, já si myslím, že nám sem žádnou armádu nepošlou. Já si myslím, že mnoho věcí, které v Bruselu vymýšlejí, budeme vítat, zejména když nám budou chtít poslat nějaké peníze, tak jako všichni. A ty hrozné věci, jako je Green Deal, zákaz výroby spalovacích motorů a podobně, si tady rozumní poslanci prostě odhlasují a řeknou, my ne, to nám neprospívá, to nám škodí a my nebudeme ve spolku realizovat nesmysly, kterými chce někdo spáchat sebevraždu. Green Deal je prostě ekonomická sebevražda Evropy a je potřeba to tak nazývat a nenechat se nachytat na žádnou propagandu, která nám říká, umřete s pocitem, že jste zachránili planetu. Já umřít nechci a protože vím, že je nás 6%, tak vám to doporučuju také. Děkuji vám za pozornost. Já moc děkuji panu inženýru Tlustému za jeho vystoupení a nyní už přichází čas i pro vás, pro naše publikum, protože otevíráme diskuzi. Já vás moc poprosím o to, abyste kladli dotazy, nikoli jednotlivá vystoupení, adresně na pana prezidenta, na naše panelisty. Tak prosím, kdo má zájem se na cokoliv zeptat. Prosím, pane kolego, tam v zadní části, v zadním sektoru, v první řadě. Jestli existuje nějaké praktické řešení toho, o čem jsme tady mluvili. Tak já se zeptám pana prezidenta. Pane prezidente, chtěl byste reagovat jako první? Dámy a pánové, pokud jsou dotazy na mě, chci vás upozornit, že jsem silně nedoslýchavý a ke své škodě jsem si zapomněl na slouchátka. Jediný způsob, jak moci odpovídat dotazy, aniž bych je slyšel, což se také v politice může stát, spočívá v tom, že ano, například tady Tomio nebo kdokoliv jiný mě to do ucha přeloží, protože já jsem teď slyšel docela dobře Vlastíka Tlustého, o něco hůř paní docentku, ale pokud se někdo ptá až tamhle zezadu, tak neslyším vůbec nic. Takže Tomio, pokud zazněl první dotaz, tak mi ho přelož. Ano, jestli má stávající situace nějaké řešení, ale je to takový hodně všeobecný dotaz, takže řekněte ještě, jaká situace? Praktické řešení pro ekonomické pro tuto situaci. Ekonomické řešení pro tuto situaci, v které je Česká republika. Chápu to dobře. Tak já poprosím pana prezidenta. No, já jsem na obecné řešení už odpověděl, a to jsou svobodné, pokud možno předčasné volby. Konec konců nebyly by to první předčasné volby v naší moderní historii. Pokud jde o vaši speciální otázku, no tak budu samozřejmě velmi nepopulární. Já jsem i ve svém projevu, posledním projevu v poslanecké sněmovně někdy před rokem říkal, že jsou dvě základní cesty, jak dosáhnout vyrovnaného rozpočtu. Za prvé, zrušit zrušení, říká se tomu dialektická negace, tedy zrušit zrušení superhrubé mzdy, které připravilo státní rozpočet tehdy o 90, nyní již 120 miliard korun, a zrušit asi 72 daňových výjimek, které si vylobovaly různé profesní a politické skupiny a které ve svém úhrnu představují minimálně dalších 80 miliard. A pokud je vám známo, tak strukturální deficit činí 200 miliard ročně. To znamená, že tím by se sice strukturální deficit odstranil, a pozor, aby to bylo něco pro občany a nejenom pro ekonomy,
protože podle mého názoru právě deficit státního rozpočtu je hlavním faktorem inflace, tak tím by se i výrazně zmínila inflace a tedy zastavil by se pokles životní úrovně. No ale a nyní, i když jsem na půdě SPD, musím připomenout, že nesvatá koalice ODS, ANO a SPD prosadila zrušení superhrubé mzdy a myslím si, že minimálně ekonomové uvnitř těchto stran si nad tím teď už rvou vlasy. Já děkuji panu prezidentovi a táži se dál, jestli má někdo dotaz na naše panelisty, tak prosím paní kolegyni v první řadě, poprosím, abyste se představila a přímo položila někomu z našich hostí dotaz, prosím. Pán prezident, som veľmi rada, lebo som zástupkyňa slovenských médií, som veľmi rada, že som tu mohla byť dnes s vami. A chcela by som sa vás teda opýtať, že či je pre vás nejaký vhodný kandidát na Slovensku, ktorého by ste odporučili... Vhodný kandidát na jakú funkciu? Na prezidenta, pretože my sme veľmi radi, že vy ste stále pre nás prezident a nie pán Pávek, čiže my sme veľmi radi a berieme si teda príklad od vás a dúfame, že vy hrá nejaký národný kandidát, takže koho by ste nám odporučili voliť, respektíve je nejaký politik, ktorého by ste si vedeli predstaviť na funkciu prezidenta hodného národného Slovenska? Ale no tak ja som realista a ja vycházím z toho, že si nevybíráme mezi anděly, ale mezi různými druhy ďáblů. Z tohoto hlediska si myslím, že ďábel, který je nejblíže andělím, se jmenuje Petr Pellegrini. Ale tím vůbec neříkám, že i Petr v sobě nemá cosi ďábelského. Já děkuji panu prezidentovi za odpověď. Tam se dál, jestli někdo se hlásí. Ano, vidím tamhle pana kolegu Paulínyho. Pardon, já jsem teď dostal, což mě vyhovuje, protože čistě ještě umím, tak jsem dostal otázku písemnou. Není lepší mít obranné zbraně a funkční domobranu, migrace, tohle je kriminalita, aha, kriminalita, než útočné nosiče jaderných zbraní, které mohou být cílem útoku proti strany. No, podívejte se, já jsem realista a zejména jako člen generace, která je traumatizována sovětskou okupací z roku 1968, se samozřejmě nemohu smířit s tím, že Rusko stejně tak jako některé jiné velmoci má imperiální ambice a občas intervenuje v jiných zemích. Někdo na Ukrajině, někdo v Iráku, někdo v Libii, člověk si nevybere. Ale abych odpověděl na vaši otázku, buďme konkrétní. My tady vyhazujeme neuvěřitelnou sumu za F-35. Říkal jsem, že je to jako když si chudá žena kupuje diamantový náhrdelník a protože na něj nemá, tak ho musí buď ukrást, anebo se zadlužit, tak my se zadlužujeme. Zatímco daleko ekonomicky výhodnější nabídka Gripenů je odsouvána stranou právě proto, protože z prestižních důvodů my musíme mít to, co mají daleko bohatší země. Čili místo obecné odpovědi na vaši otázku mě dovolte tuto konkrétní ilustraci. Jediným rozhodnutím, jediným škrtem pera můžete ušetřit přibližně 100 miliard korun. A samozřejmě čekat to od lidí, kteří nedokážou vyplnit daňové přiznání, je svým způsobem naivní, ale myslím si, že na druhé straně je dobré si o tom popovídat. Dodal bych jenom,
že na rozdíl od F-35 a opravdu nejsem švédský agent, tak tam nepotřebujeme u Gripenu infrastrukturní investice, protože ty letové dráhy jsou už dávno na Gripeny adaptovány. Takže Lange Reden Kurzer Sinn, místo dlouhých výkladů o tom, co všechno by se mělo v obranné politice udělat, je dobré vzít si tento konkrétní příklad, který má obrovské ekonomické dopady, no a říci si, tak je Gripen obranná nebo útočná zbraň? Obojí. Je F-35 útočná nebo obranná zbraň? Obojí. Ale Gripen má 6x nižší provozní výdaje a 3x nižší investiční výdaje. Elementary, dear Watson. Já děkuji panu prezidentovi za odpověď a teď poprosím teda kolegu Paulíneho, aby položil dotaz. Pane prezidente, obohatil jste dnešní seminář o několik skvělých bonmotů. Za to vám děkuji. Moje otázka ale zní, za několik málo minut se dovíme, jak rozhodl ústavní soud z hlediska důchodů. Myslím si, že třetina lidí, kteří tady jsou, myslel jsem, že nás bude většina, ale jsem rád, že je tady spousta mladých lidí i střední generace. Zajímá mě vás, názor vás jako prognostika, jak rozhodne dnešní ústavní soud, nebo jak rozhod a jak... Ano, je to zajímavé, že tentokrát, a děkuji vám za to, jsem slyšel docela dobře. Takže vina není na mém přijímači. Ale ti, kdo mluvili předtím, mluvili nezřetelně, huhněli a měli by se polepšit. Tak, no, podívejte se, já jsem byl vždy tak trochu cynik a tak trochu provokatér a nyní spojím obojí. Podle mého odhadu ústavní soud rozhodne ve prospěch vlády, tedy v neprospěch občanů, zejména pak v neprospěch občanů důchodového věku. Důvod je personální. Dochází ke jmenování ústavních soudců, včetně předsedy ústavního soudu, o kterých se dá tvrdit, a to není pomluva, není to dokonce ani obvinění, je to pouhá konstatace, že jsou mírně řečeno nakloněni vládě. A protože pro vládu je toto rozhodnutí nesmírně důležité, to není rozhodnutí typu přesun sardinek z Portugalska do Španělska vlastníku nebo naopak, to je rozhodnutí, které by ve svých důsledcích kumulativně znamenalo ztrátu 200 miliard korun do roku 2030, tak ústavní soud, který někdy má tendenci, zejména za minulého předsedy, hrát si na třetí komoru parlamentu, bude z těchto ekonomických důvodů vědom si své zranitelnosti loajální vůči vládě. Neříkám schválně servilní, říkám loajální. Toto je moje prognóza a dnes se přesvědčíte, jestli jsem dobrý nebo špatný prognostik. Já děkuji a další dotaz položí pan profesor Turánek, který se od něj přihlásil. Já bych se chtěl zeptat, co brání SPD, ODS a hnutí ANO v tom, aby zahájili proces odstranění článku 10 z naší ústavy, to znamená návrat suverenity České republice. No tak dobře. Já vím, že existuje teze, podle které evropské směrnice, mimochodem rozlišujeme směrnice a doporučení, ale to je spíše technická poznámka,
byly nadřazeny domácím zákonům. Já si myslím, že zaprvé v ústavě České republiky takový článek není a já jsem odborník na ústavu České republiky. Někteří pomlouvači říkají, že jsem odborník na porušování ústavy, ale není to pravda. A za druhé, každá transpozice evropské směrnice musí být recipována formou domácího zákona. A o tom domácím zákonu samozřejmě hlasuje parlament, čili on může v rozporu s tím předchozím tvrzením o nadřazenosti jakoukoliv transpozici odmítnout. Pokud to nečiní, tak proto mohou být tři důvody. Za prvé neznalost, za druhé zbabilost a za třetí, že je to náhodou užitečné pro Českou republiku. Ale třetí případ, jak říkají Slováci, je zriedkavý a zejména v případě Green Dealu naprosto nemyslitelný. Já bych ještě doplnil za sebe, děkuju panu prezidentovi, tak samozřejmě tady, když to řeknu hodně laicky, tak je tady forma nařízení a forma směrnic. Nařízení o tom se nehlasuje v českém parlamentu, což právě takovou formou nařízení v podstatě je třeba ten migrační pakt EU. O tom se nebude hlasovat v české sněmovně. To znamená, je to plně kompetence té vlády a ministra vnitra Rakušana, co tam předvedou v té Evropské unii. A to je problém. To je problém v podstatě. A pak jsou tady směrnice, o kterých se v podstatě o té implementaci, tak jak říkal pan prezident, tak se o nich hlasuje tady v parlamentu. A pak je to o tom složení, kdo to jak vidí. Takže já bych tam přidal ještě taky variantu číslo 4 a to je opravdu aktivismus, protože máme tady skutečně politiky v parlamentu v čele s paní Pekarovou Adamovou, kteří jsou asi opravdu možná přesvědčení o tom, že Tajvan na prvním místě, že prostě Česká republika není na prvním místě. Piráti říkají, že má být evropský národ, to znamená v podstatě konec českého národa, že jsme všichni evropský národ. A to jsou prostě opravdu teze, které jsou z mého pohledu, mě 51 let, zarážející. A až si ale říkám, že oni si to opravdu možná myslí, jo? Že oni jsou tím přesvědčení, že to tak je. Takže tam ta debata je samozřejmě nejsložitější, protože když je někdo aktivista, tak v podstatě není přístupný téměř jakémukoliv argumentu. A to je v podstatě teď určitý problém současné vlády. To znamená, jak to vyřešit, krátce řečeno, já myslím, že tím tlakem je skutečně to referendum. Já jsem rád, že i kolegové z Hnutí ANO, respektive poslanci Hnutí ANO, přišli s návrhem zákona o referendu. My už jsme ho podali minulé volební období jako SPD, toto volební období před dvouma rokama. Hnutí ANO poprvé podalo zákon o referendu, který sice není, zakazuje, oni zakazují referendum o vystoupení z EU a i o dalších otázkách, ale už si vybrali několik otázek, které souvisí s Evropskou unií. Sice trošku selektivně pouze, není tam ta klíčová otázka, jak jsem říkal, ale je to ta otázka, ke které vyzýváme dlouhodobě v SPD, to znamená přijímání migrantů, euro, jestli ano či ne. A to je značný posun. Takže já jsem za to rád, že i další politická strana, zvláště takto silná, že už na tu otázku referenda jde, tak uvidíme, jak to bude příští volební období. Nicméně referendum je ústavní zákon. To znamená, my potřebujeme jak 120 v poslanecké sněmovně, což doufám po těch volbách, doufám, že se tak nějak přiblížíme, ale potřebujeme také dvě třetiny v Senátu. Tři pětiny nebo dvě třetiny, teďka mi to vypadlo. V každém případě to tam má Fialová vládní pětikoalice. Takže to je samozřejmě potíž, proto budou důležité volby do Senátu na podzim. Bez toho, že všichni voliči, kteří nesouhlasí s Fialou vládní pětikoalicí, ať volí kohokoliv, v podstatě chci být vyvážený, tak ale hlavně, jestliže nesouhlasí s Fialou vládní pětikoalicí, tak musíme přepsat Senát. Já bych ho nejradši samozřejmě zrušil. Tady souhlasím s panem prezidentem, ty jsi to řekl výborně, onehdá, si řekl vyhladovět, ale to není vtip ve skutečnosti, pozor. Protože je to skutečně, že jo, to je jedna z mála cest, téměř z několika mála, možná mi stačí dva prsty na ruce, protože sněmovna určuje rozpočet Senátu v rámci státního rozpočtu. A o státním rozpočtu, o zákonu o státním rozpočtu se nehlasuje v Senátu.
To je čistě zákon, o kterém se hlasuje pouze v poslanecké sněmovně. Takže na to Senát nemá vliv. Takže pochopitelně postupné snižování rozpočtu Senátu v podstatě přináší ten kýžený výsledek. To mi je žádné postupné snižování, nula. No tak jasně, ale k tomu musí být velká politická odvaha. Já bych probil a potom by senátoři měli samozřejmě volbu. Buď to budou dělat zadarmo, anebo to prostě položí. A teď možná otázka prognostika. Jak by to v takovém případě se senátory dopadlo? Co myslíš, pane prezidente? No tak ono nejde jenom o to, že by senátoři neměli příjem, ale ono by se taky nesvítilo a netopilo. Takže někteří senátoři, nedej Bůh, by umrzli. A toho bych si samozřejmě nepřál. Ale samozřejmě, že ze Senátu, který už dnes je podle mého názoru odpadkovým košem české politiky, by odpadli i lidé, kteří se dokáží vydělat na sebe i jiným způsobem. No a zůstali by tam pouze lidé, kteří by se sice nevydělali, ale pro ně by funkce senátor byla alespoň prestižní. Takže svůj vrozený komplex méněcenosti by kompenzovali členstvím v Senátu. Mimochodem dodal bych, že ono už je to tak do jisté víry dnes. Takže já když shrnu tu odpověď na tu otázku pana profesora Turánka, tak za současné politické složení v České republice, ať to ukončíme vážně, nebo my tady hovoříme vážně, tak je potřeba přijít k volbám do Senátu, krátce řečeno. Je potřeba přijít k volbám do Senátu. Oni spolíhají na to, že naši voliči nemají rádi Senát nebo nepovažují ho za důležitý. A proto tam neustále má oproti všem veřejným průzkumům, proto tam má většinu Fialova vládní pětikoalice a proto můžou blokovat ty ústavní zákony. Takže přijďme k volbám do Senátu. Já sám jsem senátorem byl a po roce, když jsem viděl, že tam vůbec to ani nezasedá pořádně. Já vzpomínám za ten rok, že byly měsíce, kdy se vůbec nezasedalo dokonce Senát. Jo? A berou všichni plný plat. Tak jsem to ukončil. Ukončil jsem si o rok svůj mandát ve sněmovně, protože Senát je na 6 let. Sněmovna byla na 4 roky. Takže já jsem se dobrovolně teoreticky připravil o 1 000 000 korun příjmu a risknul jsem to dovolit do sněmovny, protože tady probíhá ten politický boj. Takže já si to můžu dovolit říct na rovinu tohleto, že sám sobě jsem si dobrovolně zkrátil mandát senátora o rok a protože jsem si plně uvědomil po té roční zkušenosti a mohl jsem tam být 6 let, že to nemá smysl. Tak, jestli můžeme další otázku? Jo, tak tady je. Tak vzhledem k času tady dáme poslední otázku. Už ale ta otázka může být na kohokoliv, jo? Máme tady samozřejmě pana prezidenta. Hinku, pan Hynek Beran, poslední dotaz v této části. Já bych měl takový kumulativní dotaz, protože tady běžela linie. Pan Tlustý, pan profesor Turánek, pan prezident a pan předseda Tomio. Jak se bránit proti těm direktivním intervencím Evropské unie? Zaznělo tady dát si do ústavy, že to není pro Českou republiku povinné. A druhá věc, o které mluvil i pan prezident Zeman, v případě, že máme ve vládě ty Kasanovy, ty sexuology, teoretiky, kteří se nestanou těmi Kasanovy, tak jak říkal Tom, jo, aby to bylo ještě možno potom odmítnout v referendu. To znamená, byly by tam dvě blokační potom pojistky. První, že něco, protože nařízení jsou dvě. Dva typy. Jedno je třeba GDPR, které chrání občana proti fízlování jeho údajů nějakými nadnárodními monopoly. To jsou ochrana. A je takové nařízení, které ohrožuje suverenitu České republiky, například migrace, tak si myslím, že my máme právo odmítnout. A za druhé, i kdybychom měli servilní vládu, která toto přijme z nějakého důvodu pro nás nepochopitelného, tak jak říká Tomio, aby měli ještě legální právo odmítnout to občané v nějakém referendu nebo nějakým podobným aktem. Jo? Kdyby tohle mohlo zaznít jako konsenzus semináře, tak si to dovoluju i navrhnout nějakého, jestli mohu. Tohle je tvoje nová životní role. Překladatele si ještě nikdy nedělal. Tak prosím.
Tak krátce řečeno, pan Beran navrhuje, teď to musím shrnout teda do jedné věty, že by řešilo, kdyby prostě bylo v ústavě závazné referendum, když jsem tomu rozuměl, kterým by občané mohli odmítnout prostě špatné věci. Rozumím tomu dobře jednou větou. A tady teda, než dám slovo panu prezidentovi, musím říct, že Miloš Zeman byl člověk, který prosazoval referendum. Byli jsme za to rádi a dokonce byl prvním prezidentem a prvním vysoce postaveným vlastně prezidentem, a který řekl, že by připustil referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie, jenom rád bych to připomněl, přičemž nicméně Miloš dodal, pan prezident, že by v takovém referendu hlasoval proti, ale je to výrok 5 let starý. To znamená, byli jsme za to rádi, teď je samozřejmě ta změna, rozvířilo to velkou diskuzi politickou, která byla velice je dobrá, je žádaná. Takže, pane prezidente, prosím, máš slovo. No tak v každém případě, pokud jde o dotaz, který se týká referenda, tak já bych samozřejmě nevylučoval ani referendum o Evropské unii. Chtěl bych upozornit, že v současné době je naše bilance s Evropskou unií pozitivní, tedy ve prospěch České republiky. A na druhé straně během několika let bychom se mohli stát čistými plátci, pak by se situace obrátila. Ale, a to je takzvaný bludný kruh, vzhledem k tomu, že klesá hrubý domácí produkt, že prožíváme stagnaci kombinovanou s recesí, a být čistým plátcem znamená vystoupit na vyšší úroveň ekonomické výkonnosti, tak se patrně, na rozdíl od předchozích prognóz, v dohledné budoucnosti čistým plátcem nikdy nestaneme. Díky tomu budeme jako chudá země z Evropské unie stále dostávat o něco více, než do ní vkládáme. A proto, milý Tomio, i když jsem zásadní odpůrce Green Dealu, evropské byrokracie a mimo jiné i hnusné bruselské architektury, to jsou skutečně eurostavby, tak ze všech těchto důvodů jako ekonom se domnívám, a vím, že tě zklamu, že dokud to vynáší, tak v Evropské unii se zaťatými zuby zůstaneme. Tak a já si poprvé v životě dovolím malinko polemizovat, ale je to opět na odpověď, protože ekonomika není přeci jenom o financích, o penězích. Je to i dalších aspektech, a to i společenských, a je to i třeba o aspektech třeba věcí, které nelze v tuto chvíli kvantifikovat finančně. Může to být třeba názorová indoktrinace. Můžou to být prostě i další aspekty. A potom je otázka, může to být demokracie, může to být svoboda, můžou to být i to přijímání migrantů, které tady hrozí. A jakým způsobem potom finančně kvantifikovat ty přínosy a výnosy čistě z tohoto jednoho hlediska, což je to jedno hledisko. Ale ekonomika, když se na to podíváme možná trošku z dálky, tak by měla posoudit přeci i tyhle ty aspekty. A tady je to složitá společenská věda. Kde teda to pak už jsou ty přínosy? Kde jsou teda ty výnosy? A jestli není dobré v tuto chvíli třeba nehodnotit to, ano, finance jsou určitě super důležitý, ale třeba trošku slevit z toho finančního hodnocení a podívat se i na ten společenský efekt a na některé další aspekty, i na tu bezpečnost a podobně. A pak možná ten mix už vypadá více vyrovnaněji, když teda já si odvažuji takhle trošku zlehka, jako diskutovat, oponovat. A pak je otázkou toho vývoje taky. Kam to potom poplyne, když možná tady budeme mít třeba hezkou silnici, budeme mít hezké přístroje, hezkou nemocnici, ale po té silnici ani příliš nebudeme moci jít, protože lidé budou mít třeba obavu z bezpečnosti, nebo třeba budou nespokojeni s vývojem školství a tak dále. To je potom ta otázka, která je ale na skutečně samostatný seminář, a je to tady na ty špičkové ekonomy odborníky, které tady máme, ať tady paní Ilonu Švilínkovou, Vlastimil Tlustý a další osobnosti. Milý Tomio, zní to krásně, ale nejhorší zločiny v historii byly vždy překryty překrásnými frázemi. Například lidská práva,
přitom zavádění cenzury, což se sice poněkud tluče, ale některým lidem, například zmíněnému panu Rakušanovi, nebránilo, aby jedněmi i týmiž ústy vyhlasoval obojí. A samozřejmě nejenom lidská práva, ale například i to, co si říkal ty. Snažme se mluvit konkrétně. Co ztrácíme v okamžiku, když přijdeme o několik stovek miliard korun ročně z Evropské unie? Ztrácíme peníze na školství, na zdravotnictví, na veřejnou dopravu a konec konců i na tu tebou právem zdůrazňovanou bezpečnost. Takže já bych skončil slovy svého přítele a odpůrce zároveň Václava Klause. Peníze jsou důležité až v první řadě. Děkuju. Tak děkuju. Já teda předám slovo opět moderátorovi za sebe, protože já se taky spolu s panem prezidentem už omluvím, protože bude následovat pauza, předpokládám. Tak já bych ti chtěl poděkovat. Poděkovat za to, že jsi si udělal čas, pane prezidente. Myslím, že to bylo zpestření a velice vítaná účast. Doufám, že jsi to, pane prezidente, s námi užil. Přejeme hodně zdraví, ať se ti daří a těšíme se znova na setkání. A děkuju taky svým jménem i jménem našeho hnutí SPD všem hostům. Jsou tady řada významných hostů, mediálně známých hostů a seminář bude ještě pokračovat. Takže děkuju a předávám slovo ještě moderátorovi. Já moc krát děkuji panu předsedovi Okamurovi za to, že se ujal této části semináře, až to vygradovalo tou skvělou, zajímavou polemikou s panem prezidentem. Je to pravda, čeká nás ještě 6 panelistů, proto teď tento první panel ukončíme 10minutovou pauzou, po které bude následovat ten druhý vědecko-technický panel. Ale na úplný závěr bych si dovolil jednu malou otázku položit já a tu otázku panu prezidentovi, jestli by ještě chtěl pronést nějaké krátké závěrečné slovo na závěr tohoto panelu. Tak, já si myslím, že zatím to, co jsem slyšel, stále ještě se opatrně vyhýbalo tomu vosímu hnízdu, do kterého jsem se ve svém vystoupení snažil píchnout. To znamená, uváděl jsem jako příklad jadernou energetiku a proti tomu rozhodnutí Topolánkovy vlády, kde možná vlastník byl ministr financí, nebo nebyl, která zrušila tender na Temelín. Jo, tak možná někdy jindy, ale to není kritika tebe, to je kritika Topolánka, abychom si rozuměli. Zrušení tendru na Temelín znamenalo odložení výstavby jaderných elektráren. A takhle bych mohl pokračovat příklad po případu. Takže já bych spíš, než abych si dovolil hodnotit vystoupení svých kolegů, jenom připomenul, pokud jste někteří z vás náhodou viděli moje vánoční poselství, připomenout jeho závěr, kde jsem občanům své země popřál odvahu k neposlušnosti. A citoval jsem Ústavu, listinu základních práv a svobod, která zakotvuje právo na občanskou neposlušnost. Takže až mě při východu z tohoto sálu bude zatýkat Rakušanova jednotka, vzpomeňte si na odvahu k neposlušnosti, naschledanou v lepších časech.